Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení členové zastupitelstva, vážení hosté. Dovolte, abych vás přivítala a tím zároveň zahájila 16. zasedání zastupitelstva městského obvodu Poruba zde v konferenčním sále auly Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava. Je 16 hodin 2 minuty, prosím, abyste se všichni přihlásili do hlasovacího systému, pokud jste tak ještě neučinili. Z důvodu prevence nebezpečí rozšíření onemocnění COVID-19 bych vás ráda zdvořile požádala, abyste po celou dobu konání zasedání zastupitelstva používali respirátor, respektive měli zakrytá ústa a nos. Vážení členové zastupitelstva, program, materiály a přínos, který budeme dnes projednávat, máme na elektronickém úložišti. Na úložišti je rovněž informativní zpráva o činnosti starostky, odborů, útvarů úřadu městského obvodu Poruba a Centra sociálních služeb Poruba. Anonymizované materiály pro občany byly zveřejněny na webových stránkách. Přítomno je v tuto chvíli 38 zastupitelů, což je nadpoloviční většina, tímto konstatuji, že je dnešní zasedání usnášení schopné. Z dnešního zasedání jsou omluveni paní zastupitelka Valdr Jakubcová, pan Vujčikjevič, pan zastupitel Nespěšný, pan zastupitel Drastych a pan zastupitel Březký ohlásil pozdější odchod. A ještě se dívám, že se také omlouvá pan zastupitel Knop. Tak. Nyní můžeme přistoupit ke schválení dnešního programu. Já se zeptám, zda má někdo nějaký dotaz nebo doplnění k dnešnímu programu. Tak, pakliže tomu tak není, tak já poprosím, abychom si schválili dnešní program hlasováním. Tak, děkuji. Program 16. zasedání zastupitelstva považuji tímto za schválený. Provedením zápisu z tohoto zasedání pověřuji paní Ivetu Kaňokovou. Nyní přistoupíme k určení ověřovatelů zápisu z 16. zasedání zastupitelstva a já navrhuji, aby jimi byli paní Jeraka a pan Šíma. Ptám se, zdali k tomuto návrhu má někdo nějaké připomínky? Pakliže tomu tak není, tak poprosím o hlasování. Tak, děkuji. Za ověřovatele zápisu z dnešního zasedání byly tedy schválen pan Šíma a paní Jiraka. Zápis našeho 15. zasedání, které se konalo 31. března, ověřili zastupitelé pan Březký a pan Knop. Oba dva jsou z dnešního zasedání omluveni, nicméně zápis řádně ověřili a podepsali, tudíž předpokládám, že bychom mohli v tuto chvíli přistoupit k jeho schválení. Poprosím tedy o hlasování o schválení zápisu z 15. zasedání zastupitelstva. Tak, děkuji. Schválili jsme si zápis z 15. zasedání zastupitelstva. Zápis a usnesení z dnešního zasedání podepíše spolu se mnou pan místostarosta Otisk, jako již tradičně. Vážení zastupitelé, vážení hosté, nyní můžeme přistoupit k dalšímu bodu našeho dnešního programu a tím je poděkování paní ředitelce Mateřské školy Čtyřlístek Ostrava Poruba a paní ředitelce základní školy generála Zdeňka Škarvady. Vážené paní ředitelky, ráda bych vás srdečně přivítala na porubském zastupitelstvu a představila vás zastupitelům, radním a kolegům. Paní Marie Říhová působí jako ředitelka Mateřské školy Čtyřlístek, sídlící na ulici Skautská.
Paní magistra Milena Valderová je ředitelkou základní školy generála Zdeňka Škarvady. Podstatná není jen úctyhodná doba vašeho působení v čele školy, ale především to, že se obě školy nacházejí ve výborné kondici, na čemž máte největší zásluhu právě vy. Přeji vám, aby vám nová etapa vašeho života přinášela radost a pohodu a předávám slovo panu místostarostovi Tomáškovi, který by rád řekl několik slov. Milé paní ředitelky, dovolte mi, abych se pokusil o nemožné a do několika věc shrnul velkou část vašeho profesního života. Marie Říhová pracuje jako učitelka 43 let. Do funkce ředitelky mateřské školy Čtyřlístek byla jmenována v roce 1999. Každý, kdo na obě pracoviště, na ulici Skautské a na Bohuslava Martinu, zavítá, potvrdí, že zde panuje dobrá atmosféra. A to není nikdy samozřejmost. Během působení paní ředitelky prošla škola řadou podstatných změn. Některé, jako jsou vzhled budov, moderní vybavení či upravené zahrady, jsou znát na první pohled. Jak ale víme z Exuperyho Malého prince, co je důležité, je očím neviditelné. To, že škola dokázala i v oblasti zatížené sociálními problémy vytvářet bezpečné, tolerantní a podporující prostředí pro všechny děti, považuji za velký úspěch jejího vedení. V letech 2008 a 2019 byla Marie Říhová za dlouholetou tvůrčí pedagogickou činnost oceněna statutárním městem Ostrava. Nejbližší kolegyně si paní ředitelku spojují s nevšední ochotou, stále dobrou náladou a velkou mírou empatie, kterou si nejvíce uvědomovali a ocenili v těžkých životních situacích. Kdykoliv ji požádali o radu a pomoc, mohli se spolehnout, že je neodmítne. Svým klidným přístupem a působením vytvářela na společném pracovišti příjemnou atmosféru. Paní ředitelku osobně znám jako ženu vstřícnou, laskavou a skromnou, těšící se úctě a přátelství ostatních zaměstnankyň, zároveň ale schopnou čelit novým výzvám. K nimž patří nejen probíhající proměna vzdělávání, ale v posledním roce zejména pandemie a opatření s ní spojená. Osobně mě mrzí, že závěrečné období práce paní ředitelky nebylo snažší. Zároveň jsem ale rád, že škola měla v těchto rozbouřených časech na svém můstku zkušenou lodivodku. Magistra Milena Valderová působí jako učitelka anglického jazyka po dobu více než 37 let. Ředitelkou základní školy, která se svým názvem hlásí k památce generála Zdeňka Škarvady, byla jmenována v roce 1999. Rok 2013 byl podstatným kvůli přijetí nového názvu školy. Zároveň se však na ní rozběhla bilingvní výuka. Oběma kroky se Milena Valderová zapsala do historie školy i Poruby. Názvem si škola připomíná dlouho umlčovanou minulost a hlásí se k odvaze a nepokořitelnosti československých letců. Výukou řady předmětů v několika světových jazycích patří i v rámci Ostravy k průkopníkům. Prestiž školy se projevuje každoročním neutuchajícím zájmem rodičů, kteří si právě se Škarvady spojují představu moderního vzdělávání. V roce 2009 byla Milena Valderová oceněna statutárním městem Ostrava za dlouholetou tvůrčí pedagogickou činnost. Vypočítávat zde, co vše se na škole pod vedením Mileny Valderové změnilo a vybudovalo, nemá smysl. Raději ocituji jednu z jejich dlouholetých kolegyň. Je tlukoucím srdcem naší školy. Je člověkem, který ovlivňuje lidi tím dobrým směrem. Vždy usměvavá, laskavá a vstřícná.
Její umění dívat se na problémy a nové situace s nadhledem, avšak laskavě, jí jen přidává na velikosti. Neplete si nadhled s laxností a nikdy nestaví sebe před zájmy celku. Je přísná, přesto se dokáže zastat těch, kdo to potřebují, umí povzbudit a přirozeně motivovat. Je hrdá na dobré výkony a umí je ocenit. Školu vede jako rodinnou instituci a pro každého má vlídné slovo. Tolik jedna z kolegyň. Spolupráce s touto legendární ředitelkou byla pro mě jako zástupce zřizovatele od počátku výzvou. Z její osobnosti vyzařuje jistota, hrdost, o věcech se vyjadřuje přímo, bez příkras, v jejím úsměvu a očích vidíte hravost, kritickou zkoumavost a snad i trochu šibalství. Ze stěny ředitelčiny pracovny zhlíží stále první polistopadový prezident, symbol pevných hodnot v neklidné době. Milé paní ředitelky, rád bych vám za všechny shromážděné poděkoval za práci pro náš obvod a popřál vám vše dobré. A teď vás prosím, abyste přišli k nám. Vážení členové zastupitelstva, vážení hosté, nyní můžeme přistoupit k dalšímu bodu našeho dnešního programu a tím je informace o investičních akcích statutárního města Ostravy na území městského obvodu Poruba. A vzhledem k tomu, že tady ještě nevidím v tuto chvíli paní náměstkyni, tak bych navrhovala pro tuto chvíli tento bod přeskočit. My máme přislíbeno, že opravdu dorazí ale s malým zpožděním, takže s vaším dovolením bych poté, co budeme projednávat bod následujícího, potom následně přerušila, dala slovo jí a budeme pokračovat dále v programu. To znamená, dovolím si přeskočit na bod číslo 4 a tím jsou informace o činnosti orgánu obce. Vážení členové zastupitelstva, vážení hosté, nyní bych vás podle zákona o obcích paragrafu 97 chtěla informovat o činnosti orgánu obce. 15. zasedání zastupitelstva se konalo 31. března. Na tomto zasedání jsme přijali celkem 23 usnesení. Rada městského obvodu Poruba se za období od minulého řádného zasedání zastupitelstva sešla na 4 řádných schůzích a 2 mimořádných schůzích a přijala celkem 166 usnesení. Mezi jinými rada souhlasila s přijetím účelové dotace v rámci dotačního programu na podporu poskytování sociálních služeb pro rok 2021. Rozhodla stanovit termíny pro sňatečné obřady před úřadem městského obvodu Poruba v roce 2022. Schválila účetní závěrky příspěvkových organizací zřízených statutárním městem Ostrava městským obvodem Poruba k rozvahovému dni
31.12.2020. Uložilo požádat radu města Ostravy o vyjádření souhlasu s podáním žádosti o nadační příspěvek z nadace ČES v rámci grantového řízení Podpora regionu 2021 na projekt Multimediální jazyková učebna na základní škole Jošoupala v Ostravě Porubě. Rozhodla o přijetí dotace a uzavření smlouvy o poskytnutí dotace z rozpočtu Moravskoslezského kraje na projekt Podpora místní agendy 21 Udržitelný a komunitní život v Porubě. Schválila rozpočtové úpravy, vzala na vědomí kontrolu plnění svých usnesení. Všechna usnesení Rady městského obvodu Poruba zveřejňujeme pro občany v anonymizované podobě na webových stránkách našeho městského obvodu. Otevírám diskuzi k tomuto bodu, jsou-li nějaké připomínky, návrhy, podněty, otázky, tak prosím. Hlásí se pan zastupitel Gajdáček. Chtěl bych vysvětlit okolnosti okolo sečení trávy, proč se neseče teda. Určitě, co v tom radice přijala za usnesení, nebo jak to řeší? Určitě děkuju, pane zastupiteli, za ten dotaz. Pakliže byste neotevřel toto téma vy nebo kdokoliv ze zastupitelů, tak jsem měla připraveno, že k tomuto tématu budu i tak mluvit, abyste ty informace měli. My jsme 28. května ukončili smlouvu s firmou, která řádně zvítězila ve výběrovém řízení na přelomu roku, protože zkrátka neplnila podle uzavřené smlouvy. Hned v následujícím týdnu jsme vybrali firmu novou na základě jednacího řízení bez uveřejnění, a to minulý pátek. Od pondělka tohoto týdne začala sekat tedy nová firma, to znamená od včerejšího dne. S tím, že už některé práce byly provedeny v mezidobí, kdy jsme vystavovali objednávku na práce, aby se nezastavili úplně v tom minulém týdnu. Takže, co se týká sečení, tak od včerejška řádně s uzavřenou smlouvou očekáváme, že už to sečení trávy bude probíhat dle předpokladů. Samozřejmě je důležité říci, že je tady velký skluz, že ta tráva je na mnoha místech přerostla, takže bude nějakou dobu trvat, než se to zpátky vrátí do normálu. My předpokládáme, že ještě zřejmě zhruba 14 dnů to potrvá a pak už by samozřejmě ta situace měla být mnohem lepší. My jsme nasměrovali firmu a všechny jednotky, které teď jsou v terénu, a že jsme je kontrolovali naposledy dneska v poledne, kde jsou, jakým způsobem kosí, jsou na několika obvodech. Rozhodli jsme se, že budeme informovat o té záležitosti po několik dnů i na Facebooku městského obvodu Poruba, aby lidé měli tu informaci, kde se zrovna firma pohybuje. Zatím to jde podle předpokladů, s tím, že opravdu předpokládáme, že během 14 dnů by se měla ta nešťastná situace, kterou vnímáme asi úplně stejně jako vy, vyřešit. Důležité je ještě říci, že firma, se kterou jsme ukončili smlouvu, tak vzešla z výběrového řízení. Vyhrála nejenom na cenu, tak jak někdy mnozí rádi nám předhazují, ale měla tam několik kritérií, které musela splnit. Řádně všechna ta kritéria splnila, doložila to, co doložit měla. My jsme si ty reference ověřovali jsme si je osobně a skutečně nebyl důvod se domnívat, že by ta firma nějakým takovým způsobem nakonec smlouvu neplnila nebo ji plnila špatně nebo pozdě. Je nutné ještě říci časově, jak ty záležitosti po sobě byly. Firma začala pracemi vyhrabáváním listí, které začala někdy v dubnu. Ty práce proběhly ještě naprosto standardně, naprosto v pořádku, dokonce s kladnými zpětnými vazbami i od lidí. Začala sekat na konci dubna nebo na přelomu měsíce dubna a května, s tím, že začíná se vždycky v mateřských a základních školách ten první pokos, aby to skutečně tam bylo jako první to řešení. A až pak následně, někdy začátkem května, začala sekat plochy v Porubě. My jsme během 2 až 3 týdnů, které ta firma měla sekat, dali 3 výtky v rámci kontrolních dnů, kde jsme po nich požadovali úplně jiné plnění.
z týdne na týden, od jednoho kontrolního dne k druhému kontrolnímu dnu, bylo neustále firmou nás ujišťováno a ubezpečováno, že v následujících dnech už budou mít více lidí v terénu, budou mít více techniky. Bohužel se tak nestalo a ze začátku dokonce samozřejmě ještě to jaksi zdůvodňovali tím, že byly deštivé dny. Je pravda, že na začátku května zdůraznil nějaké deštivé dny byly. Nicméně poté se situace změnila. Třetí týden v květnu nám došla trpělivost, protože jsme už jaksi pravděpodobně mohli tušit, že se ta situace prostě nezlepší, že to plnění z té smlouvy prostě nebude tak, jak má být, a ukončili jsme s ní smlouvu. To znamená, myslím si, že ještě jako velice rychle v čase tak, jak jsme mohli zareagovat. A to jsou asi jako všechny informace, které k tomu v tuto chvíli mám, nebo v tuto chvíli se s vámi o ně můžu podělit. Pokud mě chce pan místostarosta Otisk, který je toho všeho bezprostředně přítomen, doplnit, tak prosím, aby tak učinil, bo případně možná vysvětlil i tu technologii pokusu, která teď nastane, aby třeba lidé nebyli překvapeni, po případě se neptali. Tak já bych chtěl hlavně dodat ty technické informace, že v současné době je v terénu v průměru 15 sekaček s tím, že to množství bude navýšeno od zítřejšího dne na 26, což je, dá se říct, rekord. Tady nikdy tolik sekaček nejezdilo, to znamená, že ten pokos lze provést opravdu maximálně možně rychle oproti minulosti, takže skutečně do těch 14 dnů můžeme zaručit, že bude ten pokos všude jedenkrát proveden v Porubě, s tím, že samozřejmě již na základních a mateřských školách byl jednou proveden, nyní se provádí již po druhé. Někde můžete vidět, zejména na Bedřicha Nikodéma, že se první tráva seče a posléze se nechá dva dny na místě, až potom se odebere a odveze do dvora. Je to hlavně díky množství té travní plochy a díky tomu teda očekáváme, že tady tu prodlevu co nejrychleji tedy nějakým způsobem zažehnáme. Tak já děkuji za ten dotaz. A už se tady nikdo nehlásí do diskuze. A pan zastupitel Stachura. Dobré odpoledne, přeji všem přítomným. Dámy a pánové, já bych chtěl od vedení radnice slyšet informaci, kdo ponese zodpovědnost za tu situaci s tou trávou, jaké bude firma, které byla vypovězena smlouva, platit sankce, jak to je smluvně nastaveno, protože ta tráva byla místy až metrová, tak si myslím, že nějaké sankce by ta firma mít měla. Chtěl bych vědět, kolik teda na těch sankcích obvod dostane peněz, jak je využije, kdo ze zaměstnanců radnice bude sankcionován za špatně prováděné kontrolní dny, protože to, že vás uchlácholili planými sliby asi občanům Poruby trávu nepokosí. Dovedl bych pochopit, že první týden se dá lecos ještě tolerovat, ale při druhém kontrolním dnu, kdy opět nebylo zkontrolováno nic správně, tak přece se smlouva vypovídá okamžitě. Nikdy dřív tak vysoká tráva v Porubě nebyla, aspoň kam moje paměť sahá. Takže bych chtěl znát, kdo ponese zodpovědnost a jakým způsobem ji ponese. Děkuji. Tak, já vysvětlím to, že samozřejmě firma, která neplnila ze smlouvy, tak ve smlouvě má sankce stanovené. Ty sankce jsou aktuálně předmětem výpočtu, protože samozřejmě je nutné shromáždit všechny podklady, fotografie a další věci k tomu, abychom ty sankce prokázali, že tak skutečně nastaly. Takže v tuto chvíli se to vypočítává. Sankce budou uděleny na základě zápočtu faktur, které tady od té společnosti máme a které ještě nebyly, žádná faktura ještě té společnosti uhrazena nebyla. A já bych možná ještě doplnila, protože myslím si, že je důležité ještě taky směřovat do budoucna, jako jakým způsobem můžeme do budoucna uvažovat tak, abychom co nejvíce eliminovali možné riziko z další veřejné zakázky, která takovýmto způsobem může a nemusí dopadnout. A byť každá veřejná zakázka je riziko, že prostě společnost, která vyhraje, nebude řádně plnit tak, jak podle smlouvy má.
tak my skutečně do budoucna uvažujeme o několika možných variantách, těch je několik. A je to například možnost některé obvody svěřit a ten pokos svěřit vlastně městským lesům v rámci in-house, některé části soutěžit, po případě začít postupně realizovat možnost a samozřejmě 100% jistotu toho, že budeme mít posekanou trávu, je to mít vlastní technické služby, vlastní techniku a vlastní lidi. Na druhé straně víte, že investice, vstupní investice do tady této záležitosti by byla opravdu veliká a pokud touto cestou půjdeme, tak je to určitě postupná cesta, abychom dokázali i ty investice nést. To znamená, je to určitě běh na dlouhou trať nebo delší trať. Takže těch možností samozřejmě, jakým způsobem postupovat v budoucnu je několik. My je budeme pečlivě analyzovat. Budeme se dívat nejenom na cenu, ale hlavně na kvalitu, protože víme, že ta cena už dávno není tou úplně nejdůležitější složkou v tom všem. A zvolíme takový postup, od kterého budeme očekávat, že eliminuje tady tato rizika na minimum. Byť znovu opakuji a chci zopakovat tu větu, že riziko je vždycky. Pokud vyloženě nemáte své technické služby a své lidi, tak a vždycky vám to koná někdo třetí, tak je to prostě problém. Ještě k té vaší další otázce nebo k té další části, tak já poprosím ještě pana místostarostu Utiska, popřípadně pana vedoucího Janku, aby popsali, jakým způsobem probíhaly kontrolní dny, jakým způsobem probíhala ta komunikace s tou firmou a jak tedy celý ten proces vlastně probíhal v praxi. Děkuju. Tak, já bych chtěl k tomu dodat, že v podstatě samozřejmě každý den bylo provedeno monitorování, co se týče pozemku, protože v rámci smlouvy každé parcelní číslo vlastně může být sankcionováno. To také bylo prováděno s tím, že musíme brát jedno důležité objektivní kritérium, a to je počasí. Opravdu v tom daném měsíci bylo mnoho deštivých dní a i hned po deštivém dni není možno kosit trávu, protože, jak všichni víte, potom vidíme takzvané vyjeté koleje, takzvané v trávě. Takže těch samotných dní, kdy bylo možno kosit, zase nebylo tolik, jak to na první pohled vypadá. To je první věc. Druhá věc. Ve smlouvě jsou jasně definovány kritéria výšky trávního porostu. Čili my až od této výšky můžeme sankcionovat. K tomu máme patřičné tabulky od prvního dne, od každého parcelního čísla. Nyní bych chtěl předat slovo vedoucímu odboru technických služeb, panu Janku, aby podrobně ještě popsal ten samotný proces. Dobrý den, slyšíme se? Takže ještě jednou dobrý den. Já bych k tomu chtěl dodat asi tolik. My když jsme viděli, že firma, která vyhrála zakázku, začala kosit a už vlastně před tím samotným kosením, když se podepisovala smlouva, nebo před samotným podpisem, jsme řešili nadimenzování techniky a pracovníků, kolik by měli mít v terénu na první seč, aby ta seč proběhla v řádném termínu a hlavně v řádné kvalitě. Tyhle ty čísla jsme si odsouhlasili. Firma při jednáních vystupovala velice suverénně, že nebude mít problém jak s technikou, tak s lidma, že dovedou aktuálně podle potřeby si přemístnit lidi i techniku tak, aby kvalitu dodrželi. Když se práce následně začaly spožďovat a viděli jsme, že mají poddimenzované stavy, poddimenzovanou techniku, tak jsme okamžitě začali upozorňovat na tuto situaci a bylo nám vždycky slíbené, že od dalších dnů posílí jak stavy, tak techniku. No a v době, kdy vlastně začala výška trávy v některých lokalitách opravdu dosahovat toho kritéria, které je stanovené smlouvou, tak jsme začali v rámci servis desku okamžitě zadávat lokality, které je potřeba urgentně kosit.
K těm urgencím tam asi zvládali jedinou věc a to bylo první pokus ve školách a školkách a potom ještě hlavní třídu. Jinak to dostávalo ty práce poměrně sklus, hlavně s tím, jak pan místostarosta tady říkal, kdy z začátku měsíce bylo poměrně dost deštivých dnů, to znamená i tohle se potom projevilo v rychlém nárůstu travní hmoty. Co se týká naší reakce, když jsme viděli, že firma opravdu přes urgence a přes zápisy neplní, tak se potom vyvolalo jednání s ředitelem, kdy jsme na tady tomhletom jednání vznesli veškeré výtky, upozornili jsme na možnost penalizace a to, že opravdu tu penalizaci začneme vyžadovat, nebo že ty sankce začneme plnit. No a zase bylo nám slíbené, že tu situaci zvládnou. No a ve fázi, kdy vlastně docházelo k tomu, že jsme viděli, že opravdu ta situace den ze dne eskaluje a že ta reakce ze strany zhotovitele není adekvátní, tak se už potom začalo jednat s právníky a začal se řešit, nebo začala se řešit ukončení, nebo začalo se řešit to ukončení smluvního vztahu. To znamená tolik asi k tomu postupu. No a ten zbytek to už tady vlastně bylo řečeno, smlouva se ukončila, okamžitě se dělala objednávka, tak aby pokračovaly práce v Seči. Teď se udělala smlouva nová ze sdružení firem, které už v minulosti porubu kosily a v současné době dochází tady vlastně k nárůstu techniky, tak jak ten nový zhotovitel přesunuje stroje z jiných lokalit. Od zítřka by tady mělo být zase těch žacích strojů víc a to už tady vlastně říkal pan místostarosta. Nevím, jestli jsem teď zodpověděl na všechny otázky, pokud nejsem k dispozici. Tak já bych možná ještě chtěla doplnit, že my jsme v podstatě od začátku od prvního týdne byli v kontaktu s právníky, kde jsme řešili to, jestli máme dostatek jako důkazního materiálu na to a hlavně v souvislosti s těmi deštivými dny na to, co máme dělat a jakým postupem se vlastně máme dále s nimi hýbat. Takže od začátku se to řešilo velice intenzivně. Řešili jsme možnosti, v jakém vlastně jsou skluzu, proč jsou v tom skluzu, jak argumentovat, jaký důkazní materiál máme a tak dále. Důležité bylo, že doporučení právníků znělo v těch prvních dnech skutečně v podstatě, že nemáme dostatek možností na to, abychom v tu chvíli odstupovali od smlouvy. Možností bylo samozřejmě výpověď, možnost byla také dohoda. Důležité je říct, že my jsme to ukončili dohodou. A protože výpověď by byla horší varianta z toho důvodu, že bychom s nimi neukončili ten vztah hned. My jsme se nám podařilo skutečně s nimi ukončit stát hned, tak aby se nám rozvázali ruce a mohli jsme to řešit. To byla priorita toho, abychom zajistili sekání v porubě. Já se jenom v tuto chvíli omluvím. Pane zastupiteli, já registruji, že se hlásíte. Nicméně já bych přerušila toto jednání, abychom mohli dát slovo paní náměstkyni, protože ta skutečně nás za pár minut musí opustit. Ale určitě pamatujete si ten dotaz, já vám slovo dám, budeme pokračovat v té debatě, určitě si celou řadu věcí musíme ještě vysvětlit. Dobrá, tak prosím, reagujte a potom to přerušíme, když tak budeme reagovat dál. Děkuji za vysvětlení, poprosím o odpověď písemně, tak to mi to stačí jenom v té písemné odpovědi se zvláštním zřetelem na to, kolik tedy byly ty uplatněné sankce. Děkuji. Dobře, děkuji vám, určitě pošleme. Tak, paní náměstkyně, já vás tady poprosím. Dobrý den všem, já vás všechny srdečně zdravím a děkuji zase za pozvání po nějaké době. Já jsem avizovala, že přijedu na 16:30, protože jsem byla v této chvíli s investiční komisí na pokladu se podívat, jak vlastně, nebo provést, jak probíhají vlastně dále práce. Takže začnu informací o tomto projektu. Z hlediska vnitřní části nebo té budovy jako takové,
hotové, jsou práce prakticky dokončené, finalizují se poslední úpravy povrchů, v této chvíli je tam již dokonce navezená i socha sedící ženy, kterou si asi všichni pamatujete, takže skutečně jsme ve finále z hlediska toho objektu. Práce se nám zkomplikovaly pouze ve venkovní části, a to z důvodu dlouhodobých dešťů, které tady před chvíličkou byly zmíněné při sekání trávy, bohužel se promítají relativně zásadně do všech stavebních prací. Takže nebylo možné vlastně zhutňovat předprostor, nebylo možné zakládat schodiště, proto z hlediska těch venkovních prostorů na pokladu máme zpožděný a nyní předpokládáme, že stavba bude z hlediska těch venkovních částí a tedy jako celek vlastně dokončována v červenci a právě pravděpodobně někdy v posledních dvou týdnech v červenci kolaudována tak, aby ten poslední víkend mohl být zahájen program. My jsme v této chvíli již zadali zakázku na stavbu jednoho parkovacího domu u pokladu, který teda vychází přes 40 milionů korun. S ohledem na ty finanční náklady jsme se tedy rozhodli realizovat jeden. Já jsem smlouvu podepisovala včera, takže během pár dní dojde k zahájení prací. Naší maximální snahou je, aby ten parkovací dům stál do konce tohoto roku, aby se nám to nepřeklopilo přes zimu do následujícího roku. Časový harmonogram to umožňuje, je to i díky součinnosti městského obvodu, takže za to velmi děkuji. To je, co se týče pokladu. Pokud se jedná o stavbu severního spoje, dokumentace, jak jsem možná již zmiňovala v minulosti, je v Olomouci na krajském úřadě, který ji bude povolovat. Územní řízení bylo zahájeno, doplňují se pouze dílčí věci. V této chvíli je jedna dlouhodobá záležitost, která se nám táhne, a to je plyn. Gaznet, nicméně dohodu jsme také uzavřeli. Po velmi dlouhých peripetiích prošla rozhodnutím rady, takže z našeho pohledu je to všechno. Zároveň jsme jako město tedy připravili dohodu o další spolupráci s Moravskoslezským krajem a také vlastně s ŘSD na pokračování nebo s ministerstvem dopravy na pokračování toho projektu, kdy dohoda je připravená tak, že krajský úřad si tedy převezme kompletní dokumentaci s vydaným územním rozhodnutím pod svá křídla a bude ji dále realizovat. My nyní čekáme již několik týdnů na zpětnou vazbu z krajského úřadu. Dohoda je ústně potvrzená, formálně musí dojít k jejímu schválení, mělo by se jednat tedy o memorandum, které definuje přesný ten další postup. To znamená, krajský úřad by měl následně projektovat další stupně projektové dokumentace, měl by stavbu i realizovat, měl by zajišťovat kompletně i výkupy pozemku, to však pravděpodobně k tomu pověří, nebo takové jsou indicie, k tomu pověří zase město, aby s tímto pokračovali jsme my. A financování by mohlo jít pravděpodobně z Fondu dopravní infrastruktury. Předpokládá se tedy většinové financování ze strany státu. Takže to je severní spoj, pak máme záležitost F-rampy, tam jsme pokročili, takže bylo zahájené teda konečně přes ty peripetie různé územní řízení, které v této chvíli běží. Budeme tedy čekat na jeho vydání, uvidíme, jestli se nám někdo neodvolá, tak jako to bývá u každé stavby v Porubě, která se v této chvíli realizuje nebo připravuje. Takže to by byla F-rampa. Zmíním samozřejmě tramvaj, tam v této chvíli stále čekáme na řízení EIA v té věci. Opět ten důvod je jenom proto, že ke každému kroku, který někdo učiní, přichází vlastně odvolání, které je zpravidla nějakým způsobem vypořádáno a přichází další odvolání. Proto krajský úřad nemůže, nemohl a ještě nějakou dobu nebude moci
pravděpodobně vyhlásit další kolo pro vlastně veřejné projednání. A to znamená, z našeho pohledu se v této chvíli nic nemění. Každopádně město dále pokračuje s přípravou té dokumentace a těch věcí, které na tom závislé nejsou. Takže to jsou ty hlavní stavby. Ještě bych tady zmínila, že jste tady minule diskutovali Podroužkovu knihovnu, tak se možná o tom zmíním. Ty záležitosti, které tam byly k dořešení, se týkají venkovního prostoru, kdy ty problémy, které vlastně se identifikují a jejich účast, ten jak městský obvod, tak město, tak jsou především na plochách, které vlastně nebyly předmětem té stavby a projektant ani zhotovitel do nich tedy nezasahoval. Nicméně s ohledem na problémy především se vsakováním vody, které prostě na jedné straně zase dána prostě velmi dlouho deštivým vlastně počasím, na druhé straně ale jílovitým podložím, které tam je, tak se navrhují vlastně dílčí úpravy nebo řekněme rozšíření toho projektu, tak aby se vychytaly i ty místa, které skutečně v rámci projektu řešené nebyly. Takže dojde v některých místech k navezení nové zeminy, založení nového travního semene a v některých místech se teda jsme se dohodli, že změníme ten koncept, řekněme více přírodních pochozích vrstev se šlapáků na pevnější strukturu, která pro to prostředí bude vhodná. Já jsem zaregistrovala, že to bylo definováno jako chyba toho zhotovitele. To nebyla chyba zhotovitele, protože ten zhotovitel postupoval podle projektu, ale skutečně ta praxe prostě v místě, kde se nenechalo to území jako sednout, ti lidé tam začali i hned chodit, nevzrostlo se travní semeno, začaly s tím skutečně být problémy. To znamená, v této chvíli ta dohoda existuje, máme vybraného v této chvíli nebo identifikovaného i zhotovitele, který by tu změnu měl provést v horizontu následujícího měsíce až měsíce a půl a samozřejmě tam jsou věci, které se budou dále sledovat, tak jako je to při přebírce každé stavby. Takže to je za mě asi vše a samozřejmě případné dotazy mohu zodpovědět. Já děkuji paní náměstkyni za poměrně vyčerpávající přehled všech projektů, které v tuto chvíli chystá město. Dám vám samozřejmě slovo, prosím, ptejte se. Takže hlásí se pan zastupitel Cepko. Dobrý den, já jsem se chtěl pouze zeptat na ten druhý parkovací dům. Tady bylo zmíněno, že tento rok se začne stavba toho prvního, tak jestli výhledově to bude další období, nebo je to zatím jakoby u ledu? Já vám v této chvíli neumím odpovědět. Nepředpokládám, že by se ten parkovací dům měl stavět v příštím roce z ekonomických důvodů. Takže uvidíme samozřejmě podle vývoje situace. Projekt je dokončen, protože ty jsme dělali na oba, ale cena je výrazně vyšší, než se předpokládalo. Ani soutěží nějak radikálně nedala skutečně nesnížila, takže my v této chvíli jsme se museli dojít k závěru, že schopni jsme nyní zrealizovat jeden. A ten druhý bude skutečně otázka sestavování jednotlivých rozpočtů v následujících letech. Nyní se samozřejmě potýkáme s propadkem příjmu daní, takže uvidíme, jak se bude prostě vyvíjet rozpočet města a tedy i samozřejmě ve vazbě na to městských obvodů. Tak já děkuji, dám slovo panu Gajdáčkovi. Já mám dotaz k severnímu spoji, jestli teda už se ví, kdo to bude, jestli je zhotovitel vybrán a kdo je vlastně investorem, kraj nebo město teda toho severního spoje. Tak ještě zkusím zrekapitulovat. Dohoda je taková, že dokumentaci pro územní rozhodnutí, kterou připravovalo město, převede na kraj a investorem následujících stupňů projektové dokumentace i samotné stavby bude Moravskoslezský kraj s tím, že financování získá především ze státu, ale investorem bude kraj. Částečně na některých věcech se bude podílet nadále město, pominuli teda, že zaplatilo dokumentaci pro územní rozhodnutí, tak se to týká majetkoprávních vztahů, například je tam náhrada stavby, která je kolizní od společnosti OVAK a tak dále. Je to spousta souvisejících věcí. Tak, Zhotovitel teda vybrán jako není, jo? Je to tak, že to teď bude přecházet na kraj, až bude vydané pravomocné územní rozhodnutí, což teda ještě může trvat, to si řekneme.
Ano, děkuji. Paní zastupitelka Onderková. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla vrátit k té podroužkové, jaký je předpokládaný termín té realizace, aby to tam bylo v pořádku na, té, na tom prostranství. Říkala jsem měsíc až měsíc a půl. Prosím, ale skutečně je podmínkou, že se některé ty části uzavřou a lidé tam nebudou prostě chodit, než to trávní semeno vzroste. Protože pokud se to otevře ten veřejný prostor hned a maximálně se zpřístupní, tak prostě nebude moci ta tráva vzrůst a bude to stále dělat prostě problémy. Tak, nám se hlásí občan, pan Štefko, s dotazem, tak zkuste. Do garáže a ne do parku, kde je hřiště, kde se pohybují děti, kde odrážedle na kolech a tak dál spadne a na té dlažbě, která tam je, tak dojde k úrazu a může dojít i k velmi vážným úrazům. A ne to pro dámy, když jdou do knihovny po tom chodníku, takový kus od cesty, tak na vysokých podpatcích, tak to je pro ně hrůza i na šlapově. V normálních botech a ne tak ještě v lodičkách. A za další, co se týká samotné stavby knihovny, tak jsme si všimli jednoho velkého nedostatku, anebo vady, tak, že ze střechy stéká voda přes hranu a teče to po stěně, cáká to na chodník, rozstříkuje to na, u vchodu na, to, na ty skleněné výplně a tak dále. A nebo ještě, co se týká kanalizace, velké plochy, je tam dlažba a okolo kanalizace je to zase uděláno dlažbou, normálně kostkovou, čili to je všechno takové neumělecké až neumělecké. Všechno je to špatně. Všechno je špatně. Všechno je to špatně. Ano. Tak ano. Já jsem vám, pane Štefku, na to už odpovídala, my jsme se o tom bavili na zastupitelstvu města a odesílala jsem vám dopis, protože jste, to chtěl protože jste to chtěl písemně, takže jsem vám odesílala dopis, takže si myslím, že tam si můžete ty odpovědi přečíst. Vy jste vždycky po mně chcete odpovědi písemně, tak ať se neopakuju. Já jenom říkám to, co je skutečnost a co je pravda. Děkujeme, pane Samozřejmě. Štefko. A váš názor? To není jenom názor můj. Ale já ho respektuji. Jo, není to na názor můj. V pořádku. Proto jsem požadoval, aby tam byl i podpis na projektu. A ještě dále, co se týká toho chodníku, při vstupu z té, jako od obchodu z té podroužkové, tak je tam flahajs a tak pěkně jako pasovina, ocel, je ohraničený chodník. Kdo nějaký takový projekt provedl, tak to je hrůza pane a Štěvko, nebezpečné. Pane Štěvko, já vám poděkuju, dostanete opravdu velmi podrobnou odpověď na všechny ty vaše dotazy, které jste měl už i na zastupitelstvu města. Myslím si, že to aska pár dnů, než vám dojde dopis od paní náměstky, někde si to můžete všechno určitě přečíst. Takže děkuju pro tuto já chvíli. Taky. Nevidím dalšího zastupitele, který by se hlásil s dotazy. Já teda poděkuju moc paní náměstkyni za to, že nám pravidelně přináší tyto informace o investičních stavbách města a děkujeme, budeme se těšit na příště. Já taky, je vždy osvěžující vidět, že tráva stále roste. Tak, já bych se teda vrátila k přerušenému bodu, který jsme přerušili tady kvůli paní náměstkyně a její prezentace jednotlivých investičních záměrů města. Městskému obvodu Poruba opět otvírám tedy informace o činnosti orgánů obce a ptám se, zda má ještě někdo nějaký dotaz v tomto bodu. Tak, pakliže tomu tak není, přecházíme k bodu diskuze občanů. A já jsem dostala dvě přihlášky do diskuze občanů. První z nich je pan Jiří Štefka s tématem politická kultura. Takže prosím, pojďte, pane Štefko.
Dobrý den, paní starostko, dobrý den, vážení zastupitelé, dámy a pánové. Do politické kultury patří i práce se zákony, s vyhláškami a tak dále. Já bydlím na ulici Zdeňka Štěpánka, mám výhled přes průběžnou na travní plochu mezi Centrem sociálních služeb a Erousem. Je to dosti velká plocha, která už není minimálně 2 roky, teďka 3. období vegetační, není sečena. Je zákon, který ukládá i soukromým majitelům pozemků, kteří jsou povinni minimálně 2x ročně sect pozemky a tím zamezit šíření plevele, náletového plevele. Takže budu chtít odpověď na to, jak pracuje městský obvod této věci, jak to kontroluje, nebo zda jenom čeká, jestli se někdo z občanů odváží na to téma diskutovat, na to téma upozornit, jaká situace je. Čili já chci, aby mi bylo odpovězeno tím, kolik takových ploch má nebo je v katastru městského obvodu Poruba, kolik jich je neošetřených a proč. To je první otázka. Druhá otázka, už jsem z části diskutoval s panem místostarostou Otiskem. Jedná se o Jmelí, jak se na tom pracuje, a tak to už mi z části odpověděl a domluvení už jako určitým způsobem jsme, takže to se nebudu nějak na to téma rozšiřovat. A třetí otázka, setkávám se s důchodci, budu hovořit o 8. obvodě a i třeba 7. obvodě, kteří mají blízko ke škole sekaniny. Když si tam chodili na obědy, teďka už na obědy nechodí, jiné školy třeba pro důchodce a i občany vyvařují, ale bohužel z příkazu nebo z organizace paní ředitelka jako si to nepřeje. Takže bohužel důchodci, kteří je třeba jeden sám, tak musí zhánět někde buď dovoz, anebo si to jiným způsobem opatřit, i když to měl třeba jenom, jak se říká, přes ulici. Tak jestli by se v této věci nedalo něco udělat, aby když se vyvařuje na jiných školách, aby třeba na té základní škole sekaniny to pokračovalo, když to bylo v minulosti, jestli by to mohlo pokračovat dál. To za důchodce já jako, jo. Čili z mé strany je to všecko, já vám děkuji a samozřejmě písemnou. My vám děkujeme za dotazy, určitě vám je zpracujeme písemně. Beru teda v úvahu, že bod 2 teda, nebo otázka 2 neplatí, takže vám odpovíme jenom na 1. a 3., protože 2. už jste vyřešil s panem místostarostou Otiskem. Děkuji vám, můžeme jít dál. A to je pan občan Zmija Tomáš a chce diskutovat k bodu číslo 1 petice. Tak, pojďte určitě tady, my hned následující bod, který budeme projednávat, bude právě bod číslo 1, takže možná to potom můžeme i sloučit. Tak děkuju za slovo, přeji hezké odpoledne, moje jméno je Tomáš Zmija, ať víte, kdo před vámi stojí. Jsem tady v podstatě za náš 3členný petiční výbor ohledně návratu dětí, nebo bezpodmínkového návratu dětí do škol. Netuším, jak dalece vás tento bod oslovil, nebo jste možná rovnou jako petici hodili do koše, to netuším, ale já jsem chtěl říct pouze v tuto chvíli jenom to, že my si za tím bodem stojíme, určitě si vážíme toho, že jste ho předložili do diskuze vašeho nebo našeho vlastně poropského zastupitelstva. Chci vám říci, že tady nejsem za žádnou politickou stranu, za žádné politické hnutí, jsem tady opravdu jako rodič a člen petičního výboru, protože mám 2 kluky, 2 děti, kterých se tato opatření a tím pádem i nás jako rodičů dotýkají.
A vlastně budu rád za vaše jakékoliv vyjádření. Jsem připravený na odmítnutí, jsem připravený na souhlas, uvidíme, co vzejde z diskuze. A současně vám nabízím, pokud byste chtěli diskutovat přímo se mnou v kuloárech, jak se říká, tak sedím stále vzadu a budu vás velmi intenzivně a se zájmem poslouchat. Takže za mě takto všechno v tuto chvíli a děkuju, že se tím budete zabývat. Díky, hezké odpoledne. Tak, pane Zmílo, já vám děkuji. Já jsem vás informovala, že jsme petici nehodili do koše, my ji ani nemůžeme dohodit do koše, my se vždycky každou peticí zabýváme velmi pečlivě, popřípadě ji předáváme na orgány a teď se třeba stalo, že jsme předali na obvod, kterého se ta petice týkala, takže my ho máme dneska zařazen tento bod jako bod číslo 1, kdy jsme zpracovali odpověď na vaši petici a budeme ho tady projednávat. Vzhledem k tomu, že do bodu diskuze občanů už nemám žádnou další přihlášku a teď se hlásí pan Čech, takže ještě pojďte tedy, pane Čechu, já už jsem chtěla přejít tedy k bodu číslo 1. Přeji vám všem hezké odpoledne. Já jsem tady bedlivě poslouchal vaši debatu ohledně sekání trávy a už delší dobu jsem doma uvažoval nad jednou věcí, jestli tady mám k tomu vystoupit nebo ne, a vyloženě ta vaše dnešní debata mě vlastně vyzvala k tomu, abych přece na to téma něco řekl. Protože když jsem si projel porubu, ano, ta tráva je vysoká, ale já osobně, a nemusíte se mnou souhlasit, já tu trávu nemám jako nepřítele, jako okamžitě pokosit. A naopak tím, že letos a opravdu těch deštivých dnů bylo hodně, za to teda se taky stavím, že letos ta tráva nebyla pokosená tak brzo, tak na některých místech v porubě je možné vidět opravdu hezké rozkvetlé kousky porostu, jo, trávního. Přimlouval bych se za to, pokud tady bylo řečeno, že jakási podrobná mapa podle parcel a tak dále, a je možné, že už jsou vyčleněné, samozřejmě, jo, jako v minulosti, ale tím, že letos je opravdu výjimečná situace, tak opravdu třeba i některé ostrůvky, když jedete autem, jo, jsou nádherně prostě přirozená louka, jinde se složitě květnaté louky zakládají a jde to velice těžko. Čili já bych se přimlouval za to, aby některé drobné třeba plochy byly vyčleněny a v tom sekání do budoucna bylo to jejich sekání odloženo až na nejzazší možnou dobu, aby se, dejme tomu, mohly některé ty květiny tam vysemenit a měli možnost se tam rozmnožovat. Jo. Neodpustil jsem si k tomu vystoupit, že ta situace se už třeba nebude opakovat a rozhodně nejsem zastáncem toho ty plochy prostě úplně rozsekat co nejdříve, ať je všechno zelené, protože spousta rodičů s dětmi, kam půjdou vůbec ukázat dětem rozkvetlou louku, nebo jak by asi taková travnatá plocha s květinami měla vypadat. Jo. Děcka mají zafixované, že to má být něco malého zeleného, jo, a že to vypadá skoro jako umělý nějaký trávník. Takže asi toť celý můj příspěvek od pasu nepřipravený, ale nemohl jsem si odpustit to říct, že opravdu těch květnatých míst, města se spojí, vesnice se spojí, kde tady můžeme jít se podívat, třeba dětem opravdu ukázat pěknou louku. Jo? Vím o takových místech, ale je to dost daleko. Takže děkuju moc. Já děkuju za ten příspěvek, pane Čechu, a chci se mi tak jako zvolat, že jo? Ne, já teď zcela vážně. To, co říkáte vy,
tak se nám vrací jako zpětná vazba od celé řady občanů. Že na celé řadě míst v Porubě si to dokážou představit, že i ta vysoká tráva vlastně nevadí a je v pořádku. A ono, i když si prohlídnete celou řadu jako postů třeba na Facebooku, na sociálních sítích, na různých skupinách, nejenom na úřadovském, a tak se dočtete, že těch názorů pro to, skoro aby se nesekalo, je téměř víc než těch, aby se sekalo. Mě to samotnou překvapilo. Já musím říct, že jsem spíš ten konzervativní typ, který má a myslí si, že určitá místa se prostě sekat musí, a já teda, můj názor je takový na to, že opravdu vnitrobloky, kde jsou dětská hřiště, kde lidé sedí na lavičkách, kde mají skutečně, využívají ty plochy k nějakému pobytu, k tomu, kde se potkávají a dělají tam různé činnosti, například grilování a jiné, nebo jenom prostě nějaké hry s dětmi, tak skutečně si myslím, že tam by ta tráva se sekat měla. Pak jsou samozřejmě prostranství, o kterém mluvil pan Čech, kde to lze. My jsme takovou jednu louku se snažíme v tuto chvíli tvořit na ulici Francouzské na konci hlavní třídy, kde je právě v procesu toho, aby v následujících týdnech vznikla. A i ta smlouva oproti té loňské je tvořena tak, že je celá řada ploch, které se budou sekat mnohem méně než v minulých letech. Ale jsou to skutečně plochy, které nejsou přímo uprostřed těch centrálních míst, kde to má skutečně sloužit jako pobytové plochy. Určitě se shodneme v tom, že zahrady mateřských škol, zahradních základních škol se sekat musí, ať už z důvodu alergiků, klíšťat a dalších věcí. Víte, oni ty názory ode zdi ke zdi nikdy nejsou dobře. Je potřeba hledat vyváženost, je potřeba hledat rozumné nastavení tak, aby existovaly louky, o kterých mluvíte, pane Čechu, i o kterých mluví celá řada občanů, a tam, kde v podstatě ta tráva opravdu vadí tomu, aby se tam mohly pohybovat volně děti, rodiny s dětmi, ale i psi a podobně, tak tam je prostě potřeba sekat. Ne na hlínu, tak jak se tady vžil tento výraz v uvozovkách na hlínu, ale sekat na určitý porost, tak aby to opravdu dávalo logiku. A i ten jsme oproti minulé smlouvě řešili a máme to nastaveno trochu jinak. Je pravda, že teď ještě, než se dostaneme z toho nejhoršího, těch následujících 14 dnů, tak ještě trošku zavřete oko v rámci této věci, ale ty další pokusy už by měly být podle této jakoby nové filozofie a nové techniky prostě prováděny tak, aby to bylo vidět, že chceme v rámci biodiverzity skutečně přinášet do toho Poruby tam, kde to dává smysl, ty plochy, o kterých právě mluvil pan Čech. K tomuto tématu se hlásí pan zastupitel Šíma. Dobrý den, děkuji paní starostce za předmluvu, na to skoro všechno řekla za mě. Já zareaguji jako otec dvou dětí. Prosím vás, ano, nemusíme to sekat, jak se říká, na hlínu, ale nemůžeme si dovolit, aby před bydlištěm, kde bydlí děti nebo chodí do školy, byla tráva, že když jdou lidi venčit psa, tak nevíte, jestli se procházejí nebo venčí psa, protože to psa, i když je velký, nevidíte. Není normální, když vyjdu s dětmi ven a po 5 metrech, co ujdeme v trávě, mají 2 klíšťata. Jo? Tohle si nemůžeme dovolit. Nikdy nemůžeme to nenechat posečené, jsou tady alergici. Je super, že se vysemení nějaké rostlinky, všechno zase jsou tady, ale lidé, kteří mají velké problémy s pily a tady s těmi záležitostmi kolem toho, opravdu není asi pro ně úplně příjemné, když se začnou dusit a nemůžou dýchat. Jo? Takže samozřejmě s rozumem, neříkám, že máme Porubu vyhoblovat úplně tak, jak byla, ale tam, kde se pohybují děti, pohybují se psi anebo tak lidé, tak by se to mělo inteligentně posekat. Ještě navážu na pana Čecha, že jsou krásné, když na cestách jsou pangejty a je tam vysoká tráva, ale když nemůžete odbočit a podívat se zleva, jestli tam něco jede, tak ano, to je moc pěkné, ale když vás někdo vkuří a zabije vás, tak asi si potom nebudeme tady plácet, jak jsme to udělali dobře. Tak já děkuji. Hlásí se paní radní Konečná. Dobrý den všem. Já jenom tak stručně. Je to prostě o kompromisu. Je to prostě o najítí té cesty, někde nechat trávu, někde nenechat. Já bych ale se chtěla bych poděkovat všem zahradnicím, protože já když jdu po té hlavní třídě a pořád ty děvčata tam vysévají, trhají, plejou, tak já jsem jim vděčná opravdu. Já jsem byla velký kritik nepořádku a nevím čeho všeho. Poruba se změnila. Je květnatá a děkuju těm zahradnicím. Chtěla bych jim fakt poděkovat.
Tak já děkuji. Diskuze občanů se nám stala taková jako obecnější diskuze. Nevadí, ale už se nikdo nehlásí do diskuze. Já bych tady uzavřela tento bod. Jednáme více než hodinu, takže vyhlašuji pauzu 10 minut. Děkuji. Tak, my jsme přes přestávkou skončili diskuzi občanů. To znamená, že můžeme směle pokračovat v našem programu, což je projednávání jednotlivých materiálů. Je to materiál číslo 1, projednání petice návrat do škol bez podmínek, bez testů a roušek. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Pan místostarosta Tomášek se rychle přihlásil. Tak hezká odpoledne vám přeju. Vlastně tu petici, její směřování představil pan Zmija před chvílí a všichni jste ji měli v materiálech a mohli jste si ji přečíst. Pro nás je důležitá ta reakce, kterou vám chceme nabídnout k přijetí, kterou jste si taky mohli přečíst. Asi nemá smysl, abych zde četl celou tu odpověď, případně odkazoval k materiálům, které jsou nám dobře známé, což je postoj Ministerstva zdravotnictví a Ministerstva školství. Já si dovolím vypíchnout jenom to, co se týká nás jako zřizovatele. Tedy cituji ze druhého odstavce. Městský obvod Poruba jako zřizovatel příspěvkových organizací mateřských a základních škol je povinen vždy brát na zřetel především ochranu veřejného zdraví. Škola je povinna chránit zdraví dětí, žáků, studentů a také zaměstnanců školy. Pak jsou tam ta zdůvodnění, o která jsme se opírali po celou dobu, a přečtu ještě vlastně závěrečnou část. O zrušení aktuálně platných mimořádných opatření může na základě návrhu pravomocně rozhodnout pouze příslušný soud. Zřizovatel ze své pozice je povinen je dodržovat a respektovat. To je pro nás to nejpodstatnější a to je taky to, na co jsem chtěl upozornit. Děkuji. Tak já děkuji za úvodní slovo panu místostarostovi. Vidím, že se hlásí pan zastupitel Cepko. Děkuji za slovo, vážení zastupitelé, vážený petente. Rád bych objasnil, proč se zdržím hlasování k této konkrétní odpovědi, a to proto, že ve třetím odstavci je v aktualizovaném znění za legitimní. Považujeme jako obec za legitimní. Já jenom bych se podělil o pár postřehů, nepsal jsem si to dopředu, jenom jsem si tady vypsal. Předeslal bych, že v principu nejsem proti epidemickým opatřením, ale nedivím se, že tady teďka tuto petici máme. A po skoro jednom roce pandemie se nasadí do škol antigenní testy, které jsou skoro neprůkazné, což víme po tom jednom roce. A testování jsem se sám mohl zúčastnit, když můj 5letý syn, který chodí do předškoláku, v podstatě byl mezi těmi testovanými, a můžu říct, že ačkoliv návod pro ten konkrétní antigenní test obsahoval minimálně 20 minut v těch krocích, tak jsem nezaznamenal, že by tam jediný rodič, kromě mě, protože jsem tam těch 20 minut byl, strávil byť jen 10. Ty testy, se kterými jsem se setkal já, neměly vážnost ani té školy, protože se tam různě mačkali, snažilo se, aby vůbec z toho nějaký výsledek byl. Když ze začátku testování se testovali všichni, pak vypadli předškoláci, jako 5letí z těch povinností, a my tady máme vlastně i v odpovědi návaznost na to, že musíme chránit zdraví zaměstnanců. Mohli bychom si tedy porovnat, kolik zaměstnanců mateřských školek, kde se nenosí roušky a netestuje se, je nemocných kontra těch, kteří jsou momentálně vlastně ve školách, kde se testuje. Jo, další věc, kterou považuji za zcela nekompetentní a nekoncepční od těch, kteří všechny ty opatření dělají, jsou ty, že když dostanete, a setkávám se s kolegy, kteří to dnes a denně vlastně zažívají i já, že ty testy ze škol vlastně nemůžou použít v osobním životě potom.
To znamená, že ministerstvo utratí peníze za ty testy, ale když jde to dítě do kroužku, tak musí vystát frontu, kde je dalších 50 lidí, aby dostalo další test. Byly placené 2 týdny antigenní testy. Můj syn má kroužek v pondělí a ve čtvrtek, takže musí absolvovat 2x, ale od 1.6. se proplácí pouze jeden ten test. To znamená, jestli další musíme přikoupit kvůli tomu, jak máme vlastně časový rozvrh. A to, že v podstatě ty opatření jsou ze dne na den měněna, dokazuje i to, že v podstatě k dnešku, včera jsem se dozvěděl, že už tedy povinnost nosit roušky nebude, a nemyslím si, že by to bylo proto, že by to někdo vyhodnotil, ale proto, že jak si se chtěl zase někdo někomu odvděčit. Jo? To znamená někde ulehčit, aby si nikdo nestěžoval, ne proto, že by ta protiepidemická opatření byla nějak razantní a hluboká. A jako celkově jenom jsem chtěl říct, že to, jak je to nastaveno, je pro ty lidi mnohdy nepochopitelné. A nesetkal jsem se s tím, že by po mně někdo nějaký test vyžadoval, i když jsme ho vždycky měli. Jo? A je to prostě jenom zhluk nařízení, které se dělají pro nařízení, a ty výsledky jsou takové, že ani nevíme, jestli to nějaké výsledky má. A to je to jediné, proč se zdržím, protože opravdu tady je napsáno, že to považujeme za legitimní. Já osobně samozřejmě chápu, že to může zrušit pouze soud, ale za sebe to úplně za legitimní nepovažuji, protože to považuji za nekoncepční, s prominutím, bordel. Tak já děkuju za vaše vyjádření. Možná, kdybyste nedodal to silné slovo na konci, tak by to bylo lepší, tak jestli... A to do příště můžete ještě zvážit, tak to silná slova, bylo by dobře. A já dám slovo teda panu místostarostovi Tomáškovi, který chce reagovat. Já bych chtěl zareagovat na jedinou věc, a to je vlastně průběh testování ve školách. Já jsem samozřejmě nemohl procházet všemi školami, ale v první den, kdy se děti vracely do škol, tak jsem navštívil základní školu Bulharska. Byl jsem přítomen po celou dobu toho procesu od příchodu učitelů do školy přes to, jak jsem viděl ty plány, jakým způsobem se to má dít, aby se děti právě nedostávaly do kontaktů. Byl jsem ve třídě, myslím, že to byli prvňáčci a pak třeťáčci, kde to probíhalo, děti to zvládali, neměli s tím problém, učitelé byli na to velice dobře připraveni, někteří to pojali jako hru, ze které si ty děti můžou něco odnést, takže za mě ta moje inspekce byla úspěšná a bez nejmenších problémů, ale o dalších školách samozřejmě nevím, jak to bylo a jaký byl váš třeba konkrétní zážitek. Tak děkuji, pan zastupitel Gajdáček. No, já bych začal trošku jinak. Myslím, té petice bylo právě napadnout ta opatření ministerstva zdravotnictví a ministerstva školství, a určitě nečekali odpověď ve stylu, je to nařízení ministerstva zdravotnictví, ministerstva školství, musíte se tomu podřídit. Právě ta petice proti těmto nařízením směřuje a prostě vidí v tom, jak tady kolega říkal, je to chaotické, nesmyslné, aby testované děti museli celý den sedět v rouškách. Proto ta petice vznikla. Ona nevznikla, protože by ti petenti nevěděli, že to je nařízení ministerstva zdravotnictví, školství, čili v tom duchu, jak je ta odpověď pro ně. S tím se určitě nespokojí. Proto já navrhuji za klub KSČM jednoduché usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Poruba vyjadřuje podporu předložené petici uvozovky návrat do škol bez podmínek, bez testů a roušek. Konec uvozovek. Tečka. A za druhé informovat o tomto usnesení petiční výbor. Tak já děkuji za přednesené usnesení. My samozřejmě o něm budeme hlasovat, protože jste to navrhl. S technickou pan zastupitel Tomášek. Jsem chtěl zareagovat jenom na to, že samozřejmě chápu, jakým směrem ta petice míří, ale zároveň to, co jsem řekl na začátku, prostě my něco můžeme udělat a něco udělat nemůžeme. Já zastávám stanovisko úřadu,
který se musí držet nařízení, ať se mu to líbí nebo ne. Ta politická vůle, jestli se tady najde pro to přijetí podpory, je na vás. Já bych možná se k tomu taky chtěla vyjádřit, po případě doplnit. Já si myslím, že ten princip, který my tady řešíme, je trošku někde jinde. Každý z nás, jak tady dneska sedí, tak s těmi nařízeními či opatřeními může souhlasit a nemusí souhlasit. Úplně stejně jako s kterýmkoliv jiným nařízením ministerstva, který my jako zřizovatel musíme provádět. A ta petice, nebo respektive ta odpověď na tu petici je v té rovině, kde my pouze říkáme, že my s tím nařízením nemusíme souhlasit a každý z nás, kdo tady sedí, tak k tomu má své určité výhrady, ke každému tomu opatření nějakým způsobem, ale na druhou stranu jako zřizovatel jsme povinni plnit to, co nám předepisuje Ministerstvo školství, Ministerstvo zdravotnictví a vláda. Pakliže bychom to nedělali, vystavovali bychom se postihu. A to je podle mě principiálně to podstatné. A upřímně řečeno, ta petice přece při vší úctě k petentům, neměla ani směřovat tak na nás jako na zřizovatele, ale na vládu, na Ministerstvo zdravotnictví a Ministerstvo školství, protože to jsou ty orgány, které tady v této věci mohou něco udělat k tomu, aby buď ta opatření zmírnila, změnila, zrušila a podobně. A ještě je podstatné říct k dnešnímu dni, že se v podstatě bavíme už dneska pouze o tom testování, protože ta petice je o více těch opatření, které k dnešnímu dni už v podstatě jich polovina skoro neplatí. Takže principiálně si uvědomme, že my jsme tady v roli zřizovatele, který má respektovat to, co mu nařídí Ministerstvo školství. Pakliže to nedělá, a teď se nebavíme o covidu, o opatření o covidu, teď se můžeme bavit o jakémkoliv opatření, které nám dává Ministerstvo školství nebo pravidlo, tak přece my jako zřizovatel bychom ho měli respektovat. Pakliže ho nerespektujeme, tak to je, promiňte, to jako anarchie a my se vlastně vystavujeme skutečně postihu. A my s ním nemusíme ani souhlasit, ale prostě to tak jako je. My ano, můžeme napsat X-tý dopis na Ministerstvo zdravotnictví, na Ministerstvo školství, na vládu a podobně, že například podporujeme tu petici nebo že s ní nesouhlasíme a podobně. To jako samozřejmě lze, po případě můžeme se soudit a jiné věci, ale my jsme se k tomu postavili tak, že prostě odpovídáme petičníkům takovýmto způsobem, protože prostě jako zřizovatel tady té věci nejsme ten, který by měl sílu to změnit. Ti, kdo mají sílu to změnit, jsou jakoby někde jinde. Proto mi by přišlo možná trošičku jako šikovnější, kdyby ta petice směřovala na Ministerstvo zdravotnictví, Ministerstvo školství, vládu a nám na vědomí. To si myslím, že by bylo jako zcela legitimní, kdyby bychom se k tomu mohli vyjádřit jakýmsi způsobem. Protože nevím, co od nás vlastně jakoby čekají petenti. Abychom my ta opatření vlastně porušovali, nebo to říkali školám, nebo ředitele v těch školách, to přece nemůže od nás očekávat rodiče škol. A pan Zmija se hlásí k tomu, prosím, mluvte. Takže ještě jednou díky za slovo. A jak vy jste říkala, dovolím si to využít, paní starostko, při vší úctě i k vašemu vyjádření. Když se podíváte na tu petici, tak je tam rozcestník a všechny tyto uvedené instituce, my jsme samozřejmě oslovili. A současně si dovolím možná i k tomu vašemu dotazu mezi řečí vysvětlit, proč jsme oslovili vás, protože v Probě žijeme, bydlíme, naše děti chodí do školy tady. Čili jsme to chtěli jako občané dát na vědomí, že k tomu máme nějaký postoj, nějaký názor a možná nečekáme nějaké ohromné vyjádření ani ve smyslu podpory nebo nepodpory, ale spíše jsme chtěli o tomto tématu, pokud je to ještě možné, diskutovat. To je jedna věc, takže dané instituce jsme určitě oslovili. Jejich odpovědi vlastně přišly v obdobném duchu. My jsme se s panem místostarostou měli možnost o tom bavit o přestávce. To znamená, podívejte se, opatření jsou dána a ve své podstatě držme si palce, ono to nějak jako dobře dopadne určitě. Takže to je k odpovědím jakoby těchto institucí, ale budiš, my to respektujeme.
A současně si dovolím s vámi nesouhlasit, pakliže na to je čas v tuto chvíli a v rámci této diskuze, v tom smyslu, že vy jste říkala, platí už jenom jakoby testování a už jenom teď jakoby roušky o přestávkách. Nicméně stále to vlastně není to, že by děti mohly svobodně a v souladu s ústavou České republiky, kterou my ctíme, co by nejvyšší princip, který nad nařízeními ministerstev, tak vlastně chodit bez dodržování těchto opatření tam děti nemohou. Nerozporuju ten váš názor, určitě jenom jsem k tomu chtěl dodat tady tohle vysvětlení. Díky za to. Jo, já jenom dodám, že já jsem neřekla v podstatě názor na nic z těch věcí, které tam jsou, ani na roušky, ani na testování, ani na nic. Já jsem se snažila jakoby v tom najít nějaký princip a to, jakým způsobem bychom měli na to nahlížet. Samozřejmě, že jste oslovil všechny ministerstva a vládu, to jsem si z toho přečetla, to tam opravdu tak je. Hlasí se s technickou pan zastupitel Gajdáček. No, já bych chtěl podotknout, že my tou petici, nebo případně tou změnou usnesení neměníme jako zřizovatel, že bychom porušovali nařízení vlády ministerstva zdravotnictví školství. Čili tím usnesením, pokud bychom přijali to, co jsem navrhl, neměníme jako zřizovatel, nebo že aby ty děti chodili tak, jak bez těch roušek, ale můžeme tím vyjádřit svůj názor jako zastupitelé, že s tímto nařízením nesouhlasíme, protože z tlaku ze zdola tyto nařízení se zřejmě asi nezmění, protože někteří tam žijí v bublině a myslím si, že to, co dělají, prostě by dělají pro, nevím, ale říkám děti, aby se dusili 8 hodin v roušce, no ano, dneska to neplatí, ale co bude za týden? Za týden může někdo nařídit, že ty děti zase v těch rouškách budou, proto je to i do budoucna nařízení, nebo ta podpora i do budoucna, aby se toto už neopakovalo, poněvadž já to nevidím skutečně jako zdravotní, to je problém, protože problém je spíš v tom, že plíce se nečistí a ty děti dýchají zpátky své vypáry, čili to je kontraproduktivní opatření. Čili proto říkám na podporu té petice, aby jsme se vyjadřili, že nesouhlasíme s tím nařízením ministerstva zdravotnictví, školství, případně vlády. Na druhou stranu, já bych chtěla ještě jako dodat tady jednu věc na této platformě. Uvědomme si, že celá řada odborníků tyto věci doporučuje. Takže my se tady filozoficky můžeme bavit o tom, jestli je to špatně, jestli je to dobře, každý na to můžeme mít nějaký názor, ale fakticky bychom měli respektovat to, co je dáno. Pokud to nebudeme respektovat, znovu použiju to slovo, bude to prostě anarchie, tak jak respektujeme celou řadu dalších právních předpisů, nařízení a jiných. A dokonce i to můžeme považovat za protiústavní, protizákonné a tak dále. Ale může o tom rozhodnout pouze soud. Ten může rozhodnout, jestli to je protiústavní, protizákonné. Vaše názory vám samozřejmě neberu. Je pravda, že i 5 odborníků má na to někdy 6 různých názorů, ale přesto tady možná otvíráme takovou jako filozofickou debatu a trošičku jako odbočujeme od toho hlavního principu, že se dneska vyjadřujeme k nějaké petici. Pojďme jako zpátky k tomu tématu. Tady asi nebudeme diskutovat o tom, jestli jsou roušky v pořádku nebo jsou antigenní testování v pořádku a tak dále. Takže pojďme se vrátit k meritu věci, že se vyjadřujeme k petici. Pan zastupitel Kubín. Tak dobrý den, nebo dobré odpoledne všem. Zaprvé si dovolím teda velice nesouhlasit s paní starostkou, když řekla, že zřizovatel je povinen ctít zákon. Já v tomto případě si dovolím, ne, já si v tomto případě dovolím předeslat opak. V případě, že ministr řekne, že opatření jsou protizákonná, že oni o tom ví, ale že si počkají až na výrok soudu, tak to je přece nehoráznost a tomu já říkám anarchie. Když ministr nebo ex-ministr Arenberger toto řekl ve sněmovně, víme, že to jsou opatření, která porušují zákon, ale jdeme do toho, tak to je ten problém, jo? To je ten problém a to je anarchie. A myslím si, že povinností každého, nejen zastupitele, každého člověka, minimálně by bylo zvednout obočí a mít se na pozoru před takovým člověkem, který řekne, že ví, že poruší zákon ve funkci ministra, ale že si počká na výrok soudu. To byla nehoráznost. Za druhé, musím říct, že plně podporuju petenty a myslím si, že děti mají nárok na prezenční výuku bez jakýchkoliv podmínek, bez jakýchkoliv výmyslů, jakýchkoliv ministrů.
Předložené usnesení, se kterým samozřejmě nesouhlasím, staví na argumentech dodržování vládního opatření. Proto si dovolím ocitovat ta paní starostko, která soudy různých instancí v posledním roce zhodily ze stolu jako protiprávní. Ta, která se měla dodržovat. Například 23. dubna 2020 Pražský soud zrušil opatření, která omezovala volný pohyb maloobchodu a služby. 20. října 2020 Pražský městský soud zrušil svým rozsudkem nařízení nebo zakázala osobní přítomnost vysokoškolských studentů na výuce. Povinnost nosit roušky 13. listopadu 2020. Městský soud v Praze opět. Úřad ho podle rozsudku tento povinnost nosit roušky nedostatečně odůvodnil. To znamená, neměl ty argumenty, proč toto opatření zavést. Právo svobodně podnikat. Letošní rok, 22. únor. A to jsem zvědav, jak se s tím vláda vypořádá, až ti postižení podnikatelé začnou reklamovat, začnou chtít kompenzace za tyto protiprávní kroky. Obnovení denní formy vzdělávání a zákaz distanční výuky. Zase nezákonný nouzový stav. 23. února 2020 rozsudek Městského soudu v Praze. Mohl bych citovat dál a dál, vždycky jenom nadpisy těch rozsudků. Testování pracovníků v domovech pro seniory a postižené v léčebnách 23. únor tohoto roku. Opět Pražský městský soud vyhověl jedné z protestujících zaměstnankyň. Před návratem ze zahraničí do vlasti negativní test na COVID-19 31. března 2021 Pražský městský soud zrušil svým rozsudkem toto opatření. Povinnost testování na COVID u zaměstnanců bylo nezákonné. Nejvyšší správní soud. Omezení provozu, obchodu, služeb a setkávání lidí. Nejvyšší správní soud zrušil svým rozsudkem 22. dubna. A to všechno ponese následky. To znamená, není pravda to, že my musíme, neže ctít zákon, já neříkám, ať nectíme zákon, taky nejsem žádný anarchista, ale prostě opatření, která víme, že mohou být v kolizi, tak minimálně se můžeme ozvat. Další, povinnost pozitivně testovaných zaměstnanců a osob samostatně výdělečné činy. 11. května, nedávno, 2021, Nejvyšší správní soud zrušil svým rozsudkem. A tak dále, a tak dále. Navíc, když v odůvodnění nebo v důvodové zprávě je řečeno, že zřizovatel musí dbát na zdraví žáků a zdraví pracovníků. Já si dovolím tady uvést čísla ze 4 zemí, kde tato opatření nebyla, nebo ze 3 zemí, kde tato opatření nebyla, to znamená, děti chodili do škol, děti nemuseli nosit roušky, bylo to povinné, a život probíhal víceméně tak, jak jsme zvyklí. A pak předložím číslo našeho výsledku. Začnu Ukrajinou. 53 tisíc mrtvých, ale důležité je, že to je 1190 mrtvých nebo zemřelých na COVID na milion obyvatel. 1100, zapamatujte si to číslo. Švédsko, kde jsme přenášeli normální život, lidé chodili po ulici, obchody byly otevřené. 1420 zemřelých na COVID na milion obyvatel. Bělorusko, 308 zemřelých na milion obyvatel. A teďka sledujte, Česká republika, 2830 zemřelých na milion obyvatel. Tak kde je ta ochrana toho zdraví? Jsou to všechno dostupná statistická data. To si můžete ověřit, já si to netahám z paty. Všechno si můžete ověřit. A teďka se vrátím, nebo teďka přejdu k tomu, v čem mám vlastně kolizi, nebo proč to nemůžu podpořit a proč bych navrhl jiné usnesení, které by bylo téměř shodné s usnesením pana Gajdáčka. Takže odcituju z původní navrhovaného usnesení. Dle mimořádného opatření Ministerstva zdravotnictví České republiky a tak dále, tato činnost může být také strpění podrobení se testování jako podmínky účasti na prezenční výuce. Škola je povinna chránit zdraví dětí, žáků, studentů a také zaměstnanců školy. No, to už jsem teďka říkal, při srovnání statistik se zeměmi, která tyto opatření měla daleko rozvolněnější, tento argument padá. Za druhé, níže
uvádíme oficiální stanovisko Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky, který jsme vázáni se v současné situaci řídit. Jehož plná verze je zveřejněna na webových stránkách. Právě jsem ocitoval, ne všechny, ale i dohromady už 15. 15 rozsudků soudu různých instancí, která zrušila tato opatření jako protiprávní, jako nezákonná, včetně neumožnění dětem prezenční výuky. Proto jakýkoliv odkaz na stanoviska Ministerstva zdravotnictví já osobně v této situaci považuji za lichá. Za třetí, s přihlednutím k uvedeným kritériím proporcionality považujeme předmětné mimořádné opatření ze dne 6.4. za legitimní, jelikož sice na jedné straně dochází a tak dále. S tímto vyjádřením pak zcela nesouhlasím a přikladím se k názoru Nejvyššího správního soudu. Takzvaná ochrana zdraví a zamezení přenosu mezi žáky je zcela nedostatečně odargumentována. A jak už říkal tady pan Cepko, je to mnohdy pouze jenom forma, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Tam jeden kolega z ODS teďka kýval nesouhlasně hlavou, ale můžeme si taky ocitovat ex ministra Blatného, který přiznal, že skutečných obětí na COVID bude oproti oficiální statistice zhruba 30%. Tak co si mám o to myslet? Takže tak, z právě uvedených důvodů považuji důvodovou zprávu za formalistickou a žádám zastupitele, aby toto usnesení nepřijali, respektive přijali nové usnesení, kterým umožní prezenční výuku dětem, a už nebudu zdržovat, to znamená, já se zcela zhodnu s usnesením navrženým panem Gajdáčkem a plně ho podporuji. Děkuji za pozornost. Děkuji. Než předám slovo s technickou poznámkou paní náměstkyni Hofmanové, tak bych chtěla, vy máte před sebou celou řadu různých rozhodnutí, já mám před sebou třeba rozhodnutí ze dne 6.4.2021, kdy Nejvyšší správní soud zamítl návrh na zrušení mimořádného opatření o testování ve školách. Například. Paní náměstkyně Hofmanová, prosím. Dobrý den, já bych poprosila jenom v technické poznámce, abychom se nepokoušeli hrát si na nějaký ústavní soud nebo parlament České republiky. Pojďme se zaměřit na to, co my jako porubští zastupitelé, protože to je to, co jsme, můžeme pro tu situaci udělat a zbytek a svůj konstruktivní návrh si nechám až na dobu, kdy na mě přijde v řádné diskuzi řada. Děkuji. Tak pan Kubín s technickou. Technická k mé předřečnici, ano, souhlasím, paní Hofmanová, ale já jsem se snažil předložit opačné argumenty. Ta důvodová zpráva pracuje s jistými argumenty nebo s jistou argumentací, proč ji přijmout. Já se snažím předložit argumenty, proč ji nepřijmout a proč přijmout důvodovou zprávu, jako navrhl pan Gajdáček. To znamená, tu formu a ten způsob, jakým argumentujeme, nechte na zastupitelích, máme svoji vlastní hlavu. Děkuju. Pan zastupitel Břeský. Hezké odpoledne. Já se, říkám, že dlouhodobě vyjadřuji k tomuto tématu na Facebooku a proto cítím svou povinnost se tady stručně o tom zmínit. V prvé řadě bych rád poděkoval všem učitelům, všem ředitelům škol, včetně vedení obce, za to, jak zvládlo zprocesovat testování žáků. A můžeme s tím souhlasit, nemusíme s tím souhlasit, ale věřím, že to bylo logisticky nesmírně náročné. Takže za to děkuju. Co se týká samotného textu petice, já si mám trošičku větší problém s ohledem na to, že ta odpověď je zbytečně na mě složitá. Podle mě by stačilo, kdyby ten text té odpovědi zbyl víceméně ten jeden odstavec, to znamená, že zřizovatel je ze své pozice povinen dodržovat a respektovat tyhle ty platná mimořádná opatření, teď jsem to trošičku přetočil, ale víceméně ten text, myslím si, že by byl naprosto jako dostačující. Já nechci tady zabředávat do diskuze filozofické, nakolik jsou účinné nebo neúčinné testy, nakolik jsou účinné nebo neúčinné roušky. Já mám na to svůj názor, myslím si, že roušky ve školách jsou zbytečné, pokud testujeme. Proto ani já se nestotožňuji přímo s textem té petice, protože ta petice je za mě vyhraněná do té míry, že nechce ani testy, ani roušky. Já jsem proto, a tady jsem souhlasil s paní starostkou, nebo respektive s tím, co řekla, že s tím, co řekla.
Proto, a ještě s ohledem na to, co řekl pan Zmija tady, že víceméně tím chtěl vyvolat diskuzi, nedávám to jako návrh na usnesení, ale jestli ho někdo navrhne, případně můžeme ještě prodiskutovat. Já bych dal, nebo za mě ten návrh, který nepodávám, je zastupitelstvo městského obvodu Poruba bere text petice návrat do škol bez podmínek, bez testů a roušek na vědomí. To znamená, zkrátil bych tu odpověď, která je za mě hodně složitá, asi se na ní neshodneme, jak bylo řečeno, každý má na to jiný názor, nehledě na to, z jaké politické strany jsme. Já tohleto nedávám jako návrh usnesení, možná o tom můžeme dále debatovat. Každopádně jsem chtěl říct, že případně pokud bude hlasováno o té odpovědi tak, jak je, tak já nebudu hlasovat pro. Děkuju. S technickou pan zastupitel Tomášek. Já jsem vám chtěl poděkovat, pane zastupiteli. My jsme vlastně vytvářeli tu odpověď proto, protože si vážíme našich občanů, vážíme si toho, že se vyjadřují i k problematice, která nás do značné míry přesahuje. Proto tam je to zdůvodnění. V případě to, že bychom pouze vzali na vědomí, tak jsme měli pocit, že by to jejich aktivitu vlastně dehonestovalo, je možná takové, ale každopádně nebralo dostatečně vážně. Jinak my tam vlastně v té odpovědi nic netvrdíme, což zase jako může připadat někomu jako alibismus, ale my opravdu nevíme, jestli nošení roušek prostě přispívá nebo nepřispívá. Proto tam píšeme může přispět, protože ty názory i odborné veřejnosti jsou velice různé. Takže tolik jenom k tomu, co jste říkal, a děkuji vám za to. Tak, pan místostarosta Rekický. Tak, já vás všechny zdravím. Já se zkusím vrátit vlastně k tomu textu petice, protože tady možná už rozbředáváme se do mnohem širšího tématu, než jenom to, co tu máme jako bod k jednání. Nám byla ta petice doručena 3.5. My, když jsme ji probírali v rámci vedení obvodu, tak jeden z argumentů, který třeba pro mě byl celkem významný, bylo, že už 21.4. byla Prahou 9 podána žaloba k Nejvyššímu správnímu soudu, kterou se Praha domáhala zrušení opatření Ministerstva zdravotnictví. Já si myslím, že celá ta doba, která je teď, je nešťastná, můžeme mít názory na roušky, na testování, každý nějaké svoje, ale pokud jako společnost máme aspoň trošku fungovat, tak zkusme, to bude znít možná nadneseně, ale táhnout za jeden pro vás a představa, že najednou všechny samosprávy zahltíme soudy tím, že budeme dávat žaloby o tom samém, tak je podle mě kontraproduktivní, proto my jsme vzali na vědomí, že ta petice tady přišla, byli jsme si vědomi, že část té petice směrem k rouškám byla napadena žalobou, která byla podána už dávno předtím, než ta petice vůbec na radnici byla doručena. I ten text, jak vnímáte, tak samozřejmě byl sestavován v době, kdy jsme nevěděli před těch turbulentních změnách, že dneska už vlastně roušky ve školách nebudou povinné. Já možná jenom trošku odbočím, ale souvisí to s tím, bych chtěl omluvit pana senátora Šimetku, který by dnes zde byl, pokud by nezasedal senát, protože 31.3. proběhl zdravotní výbor v senátu, kde pan tehdejší ministr, já už se přiznám, že ani nevím, který to byl, jak se to tak rychle mění, byl dotazován na povinnosti roušek s ohledem na stanovisko Světové zdravotnické organizace, s tím, že to stanovisko bylo celkem striktní u dětí do 6 let, proto v podstatě ten výsledek byl, že do 6 let nakonec ty roušky nebyly povinné. Argumentem, proč byly povinné roušky od 6 do 12 let, bylo, že jsou protichůdné světové studie, proto v podstatě ta norma byla vydána tak, jak byla vydána. Nám nezbylo nic jiného, než školám říct, ať respektují to, co platí. Za mě, ať si myslíme, co si myslíme, tak ten text, který je konstatuje jenom o tom, že prostě zákony se mají dodržovat, a co o nich myslíme, co si myslíme. Děkuji.
Přesně tak, i k tomu já jsem směřovala, k tomu meritu věci, kdy prostě jsme zřizovatel a měli bychom něco respektovat. To je podle mě ten základní princip toho celého, o čem my se tady dneska bavíme. A pan Zmija vzadu poslouchá, diskuzi vyvolal, doufám, že je za to, že je za to rád, že tu diskuzi vyvolal, ty názory poslouchá. A já předám slovo paní zastupitelce Hofmanové. Já si dovolím vás ještě chvíli zdržet, protože ta diskuze se rozvinula a ráda bych se soustředila na to, že porubské zastupitelstvo, respektive pan místostarosta Tomášek se samozřejmě nevěnoval jenom odpovědi petentům a ráda bych tady prezentovala, co jsme se za město a za Porubu snažili tady s touto situací udělat. Vystupuji zde v tuto chvíli z pozice náměstkyně primátora pro školství a sport a opravdu se zabývám tou situací ohledně testování a roušek poměrně intenzivně. Mohu zde deklarovat, že veškeré zkušenosti, které jsme na místě získali, jak s panem místostarostou, s obhlídkou škol, tak s pravidelnou komunikací s řediteli škol a s učiteli, všechny tyto praktické záležitosti jsme přesouvali přes poslanecké výbory pro školství v Senátu přes pana profesora Drahoše, který se pravidelně s panem ministrem školství Plagou setkává, kdy jsme opravdu připomínkovali kvality antigenních testů, které nebyly úplně dobré a nedokážu teď vyhodnotit, do jaké míry naše apely a apely ostatních zřizovatelů a ostatních lidí, kteří se ve školství pohybují a komunikovali aktivně s ministerstvem školství, zafungovaly, ale toto jsme opravdu dělali s cílem toho upozornit na to, že byť jsou roušky ve škole povinné, většina dětí je stejně nevydrží nosit celý den, jsou pro formu. Snažili jsme se tlačit, aby opravdu testování bylo testování na základě PCR testů, aby bylo prokazatelnější a zároveň děti potom mohly fungovat ve škole právě bez respirátorů. Něco se povedlo, něco ne. Poruba je jedním z obvodů, které na základě opět spolupráce s magistrátem začala PCR testování. Jsou to tady dvě školy v obvodu, doufám, že už nebudeme zažívat další kolo pandemie, ale pokud ano, tak jsme opět jako zřizovatelé připravení školám pomoci s tím PCR testování, který je neinvazivní, je ze slin, je hrazeno ministerstvem školství, předtím i město se tedy postavilo k tomu, takže bude doplatek těm školám hradit z vlastních nákladů, aby opravdu ten návrat dětí do škol v rámci těch stanovaných opatření udělal co nejjednodušší, co nejméně bolestivý a co nejefektivnější. Opravdu jsme se snažili v rámci našich kompetencí a v rámci našich možností tu situaci řešit, ale opravdu ctíme zákon a nebudeme tedy obcházet usnesení, které jsou zatím zcela legální a zatím žádný soud, jak respirátory a roušky ve školách, tak testování víceméně neodmítl. Pokud se tak stane, tak za to nese odpovědnost vláda. My jsme udělali maximum. Děkuji. Tak, to je asi to hlavní, k čemu jsme směřovali. Pan zastupitel Cepko. Já bych pouze poděkoval Andreje za to, že tady to úsilí bylo, protože to je přesně například směr, který bych si představoval já jako osoba, znamená, aby to mělo hlavu a patu, aby ty peníze byly vynaložené smysluplně a aby ty protiepidemické opatření byly takové, aby byly snadno pochopitelné, snadno vymahatelné a měly opravdu efekt. Tak, já děkuji, už se asi všichni vyčerpali. Já poprosím pana Gajdáčka, jestli by mohl znovu zopakovat ten svůj text usnesení. Pokud budete dostatečně rychlí, tak to určitě budete umět zaznamenat. Čili zastupitelstvo městského obvodu Poruba vyjadřuje podporu předložené petici, návrat do škol bez podmínek, bez testů a roušek, to za prvé, a za druhé informovat o tomto usnesení petiční výbor. Tak, stihli jsme to? Nestihli? To nevadí. Tak já vyhlásím 5minutovou pauzu na poradu i klubu, i to, abychom to stihli zaznamenat úplně přesně slovo od slova, tak jak to říkal pan Gajdáček, ať to máme v usnesení, protože tam každé slovo si myslím, že je docela důležité tady v tom usnesení. Takže 5 minut pauzu technickou. Jo, vyhlašuju. Děkuju.
Přestávka skončila. Pan Gajdáček se hlásí, ale předpokládám, že mu to tam ještě visí z před pauzy. Já bych chtěla poprosit, abychom si tady promítli to usnesení, které pan Gajdáček nadiktoval. Takže zastupitelstvo projednalo petici označenou návrat do škol bez podmínek, bez testů a roušek, uvedenou v příloze číslo 1 tohoto materiálu, za druhé vyjadřuje podporu předložené petici, za třetí ukládá informovat zástupce petičního výboru o přijatém usnesení. Zodpovídám já. Termín 15.6. Jste mi dali už na to dokonce i termín. Děkuji. Tak, to usnesení vidíme. Pokud už nikdo nic nemá, vidím, že se nikdo nehlásí k tomuto usnesení, tak poprosím, abychom o něm v tuto chvíli hlasovali. Tak, toto usnesení nebylo přijato. A tím pádem já nechávám tedy hlasovat o materiálu číslo 1 tak, jak bylo předloženo, to znamená v předloženém znění. Pojďme prosím hlasovat o materiálu číslo 1. Tak, materiál číslo 1 byl schválen. Děkuji vám. Můžeme přistoupit k projednávání materiálu číslo 2. Závěrečný účet statutárního města Ostravy městského obvodu Poruba za rok 2020 a účetní závěrka statutárního města Ostravy městského obvodu Poruba sestavená k rozvahovému dni 31.12.2020. Otevírám diskuzi k materiálu. Nikdo se do diskuze nehlásí a já poprosím, abychom hlasovali. Tak, děkuji. Dívám se, že dva zastupitelé nehlasovali, tak se spíš dotáží, jestli jim to nefungovalo, nebo... Tak pan Jedlička hlásí, že byl pro a pan zastupitel Břeský byl také pro, takže poprosím do zápisu. Děkuji. Přistoupíme k materiálu číslo 3. Vyhodnocení výběrového řízení na udělení dotace pro rok 2021 Komise pro sport a volnočasové aktivity Rady městského obvodu Poruba. Ostatní otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, pojďme prosím hlasovat. Materiál číslo 3 byl schválen. Materiál číslo 4 je změna usnesení k udělení dotace pro rok 2021, Komise pro sport a volnočasové aktivity Rady městského obvodu Poruba. Otevírám diskuzi k materiálu. Uzavírám diskuzi, pojďme prosím hlasovat. Tak, děkuji. Materiál číslo 4 byl schválen. Materiál číslo 5. Změna usnesení k udělení dotace pro rok 2021 Komise pro sport a volnočasové aktivity Rady městského obvodu Poruba. Otevírám diskuzi k materiálu. Tak, do diskuze se nikdo nehlásí, nejsou žádné dotazy ani připomínky. Uzavírám tedy diskuzi a poprosím, abychom hlasovali o materiálu číslo 6. Děkuji, materiál číslo 6 byl schválen. Materiál číslo 7. Nabídka prodeje garáže na pozemku parcelní číslo 1958 ulice Slavíkova. Otevírám diskuzi k materiálu.
A, pardon, já se omlouvám, přeskočila jsem jeden a jeden materiál, takže materiál číslo 6, správně, nabídka prodeje garáže na pozemku parcelní číslo 1797, ulice Slavíkova. Oba ty materiály za sebou jsou ulice Slavíkova. Tak, otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, poprosím tedy hlasování o materiálu číslo 6. Tak děkuji, materiál číslo 6 byl schválen. Teď přichází na řadu projednávání materiálu číslo 7, a to je nabídka prodeje garáže na pozemku parcelní číslo 1958 ulice Slavíkova. Otevírám diskuzi k materiálu číslo 7. Tak, nikdo nemá žádné připomínky, dotazy, podněty, takže uzavírám diskuzi. A poprosím o hlasování o tomto materiálu. Děkuji, materiál číslo 7 byl schválen. Materiál číslo 8, nabídka předkupního práva garáž na pozemku parcelní číslo 770 ulice Skautská. Otevírám diskuzi. Nikdo se do diskuze nehlásí, takže ji uzavírám a poprosím o hlasování. Tak materiál číslo 8 byl schválen, děkuji vám. Materiál číslo 9, nabytí stavby, číslo popisné 6127 v KU Poruba Sever. Otevírám diskuzi k materiálu. Uzavírám diskuzi, můžeme přistoupit k hlasování. Tak, materiál číslo 9 byl schválen. Materiál číslo 10, poskytnutí účelové dotace z rozpočtu statutárního města Ostrava městského obvodu Poruba v roce 2021 v programu Ostatní. Otevírám diskuzi k materiálu číslo 10. Hlásí se pan zastupitel Cepko. Já bych jen poprosil pro příště, jestli by k tomu šlo dát více detailů. Já jsem to konzultoval se svým stranickým kolegou Janem Petráskem, který mě ubezpečil, že je tam všechno v pořádku. Nicméně, když jsem procházel sám ten materiál, tak tam vlastně nebylo uvedeno, kolika dětí se to týká, jestli jsou k tomu více detailů, kromě toho, že ta částka půjde na projektor, televizi a notebook a část těch 20 tisíc na něco. Takže když jsem potom zkoumal účetní závěrku a podíval jsem se na Facebook, tak jsem, nebo na jejich web, tak jsem pouze zjistil, kolik mají členů, a na Facebooku jsem nenašel v podstatě o vzdělávání jakoby moc informací, což je pochopitelné vzhledem k covidové situaci. Takže jenom pro příště, jestli více detailů k tomu, kolika například dětí se to týká. Příště k tomu přiložíme tu žádost samotnou, kde se celý ten projekt vysvětluje, abyste k tomu měl tedy širší informace. Děkuji za poznámku, určitě ji vnímám, bereme na vědomí a příště tam těch informací určitě bude více. Tak, už se nikdo nehlásí do diskuze, pokud si to někdo nerozmyslel? Nikdo, tudíž uzavírám diskuzi a pojďme prosím hlasovat. Tak, děkuji. Materiál číslo 10 byl schválen. Materiál číslo 11. Prodej části pozemku parcelní číslo 1331 a části pozemku parcelní číslo 1349/1 v KU Poruba obec Ostrava. Otevírám diskuzi k materiálu. Uzavírám diskuzi. Poprosím o hlasování o materiálu číslo 11. Materiál číslo 11 byl schválen. Materiál číslo 12. Prodej pozemku parcelní číslo 2393/30 v KU Poruba Sever, obec Ostrava. Otevírám diskuzi k materiálu.
Nikdo se do diskuze nehlásí, takže ji uzavírám a poprosím o hlasování k materiálu číslo 12. Děkuji, materiál číslo 12 byl schválen. Dostáváme se k projednání materiálu číslo 13, stanovisko ke směně pozemků, parcelní číslo 1002/1 v KU Poruba, obec Ostrava. K tomuto materiálu byl vyžádán předklad. Já poprosím tedy pana místostarostu Dekického, aby tento předklad učinil. Takže materiál, který nyní zpracováváme, je směna pozemku, která vznikla na základě požadavku investora bytového domu Design Flats Ostrava. Vzhledem k situaci, kdy pro umístění domu potřebuje dostatečnou plochu pro parkoviště, přišla jako nejvhodnější varianta mu nabídnout plochu, která v tuto chvíli z pohledu městského obvodu je nevyužívána, směnit to za jeho plochu, a to znamená vytvořit se dva ucelené pozemky, s tím, že součástí té dohody je i úprava zpevněných ploch v okolí, tam možná bude vědět více podrobností pan místostarosta Otisk, protože to je jeho rezort a ty detaily s ním dojednával. To znamená, v tuto chvíli řešíme směnu pozemku, s tím, že možná důležitá informace ze statutu města Ostravy vyplývá, že směnu pozemku má v kompetenci zastupitelstvo města Ostravy, my tam pouze dáváme jakési stanovisko, to znamená, že to finální rozhodnutí v případě směně bude na základě rozhodnutí zastupitelstva města Ostravy. Tak já otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se do diskuze nehlásí, takže poprosím o hlasování. Děkuji, materiál číslo 13 byl schválen. Materiál číslo 14, stanovisko ke směně pozemku v KU Poruba a KU Svinov, obec Ostrava. Otevírám diskuzi k materiálu. Tak, hlásí se paní zastupitelka Ondarková. Já bych chtěla poprosit pana místostarostu, jestli by mi mohl k tomu udělat předklad, abych se eventuálně mohla případně položit dotaz. Určitě, takže pane místostarosto, prosím. Tak, jestliže ten předchozí materiál směna byl konzultován a řešen v rámci řekněme, orgánu městského obvodu, tak ta směna, kterou máme v tomhle bodě materiálu, je směna, která je vyvolána vyloženě aktivitou městského ateliéru prostorového plánování, který řeší komplexní pojetí lokality kolem ulice Polská, s tím, že na základě jejich domluv s vlastníky pozemků v této lokalitě vznikla dohoda, kdy město smění pozemky tady v tomto konkrétním bodě s společností Ridera Development Polska, s tím, že my ho to máme předložený ten materiál z toho důvodu, že dva maličké kousky toho pozemku, když uvidíte v té letecké mapě, spadají do katastrálního území Poruba. V tuto chvíli patří soukromníkovi, dá se předpokládat, že nám potom budou svěřeny, proto vlastně nás město oslovilo k tomu, abychom se k tomu materiálu vyjádřili, ale jinak platí to, co jsem říkal v tom předchozím materiálu, je to směna ze statutu, směnu má vyhrazenou zastupitelstvo města Ostravy. Ale je to, co je jako důležitá informace, je to na základě konzultace městské organizace ateliéru prostorového plánování s vlastníky pozemků v lokalitě a je to po dohodě všech zúčastněných tak, aby tam vznikl projekt, který bude dávat v té lokalitě smysl pro Porubu i pro okolí. Já možná ještě zkusím doplnit, protože se účastním celé řady schůzek, kdy vzniká studie, respektive mapa v tuto chvíli zpracovává velkou studii na toto území, která zpracovává tak, aby tam mohla vzniknout v podstatě celá nová čtvrť. Částečně to území
je větší než to, které tam máte vyznačeno, tak je částečně patří pod katastr Svinova, částečně pod Porubu. A to znamená, je k tomu přizýván samozřejmě i starosta městského obvodu Svinov, a s tím, že ta lokalita je dimenzovaná tak, že v podstatě podél té cesty Polska by měly vzniknout bytové domy, které mají zhruba obdobný počet pater, jako mají ty bytové domy na té druhé straně. A má se to postupně snižovat směrem vlastně k těm rodinným domkům Svinova. Ta studie se dělá hlavně proto, protože město má samozřejmě záměr tyto pozemky prodávat k tomu, aby tam vzniklo bydlení, to znamená opravdu byty a občanská vybavenost někde v parteru, a chce dát tomu území jakýsi jako řád, tak aby i dopravní napojení například té lokality bylo řešeno, aby tam vznikly nějaké smysluplné ulice, smysluplné dvory, aby tam vznikla zeleň, aby tam bylo to napojení celé té části tak, aby to dávalo hlavu a patu. A v podstatě komukoliv bude chtít tyto pozemky do budoucna rozprodávat, tak mu to jako podmínku, že se musí řídit právě touto studií. Je pravda, že City Invest už v podstatě v této lokalitě měl skoro hotový projekt, už byl téměř před realizací. A v podstatě ve chvíli, kdy ta mapa to začala zpracovávat, tak vyvolala to jednání s tím City Investem, že toto je území, kde oni v tuto chvíli mají namyšleno urbanisticky, architektonicky, že by měla být zakončena ta linie, ta hlavní třídy, která vlastně pokračuje přes Francouzskou širokým chodníkem vlastně až dolů ke Svinovu. Na konci hlavní třída nahoře je zakončena aulou a dole by právě měla být zakončena architektonicky nějakou buď významnou budovou výškovou, a nebo se v tuto chvíli uvažuje jakýmsi náměstím. To náměstí, které je tam v té studii dneska zakresleno, tak je zhruba v intencích Alšova náměstí, nebo zhruba ve velikosti Alšova náměstí. Hovořilo se i o tom, že by zrovna na toto území, které je považováno za významné, tak aby tu hlavní třídu nebo ten konec vlastně dokončilo. Tak aby tam vzniklo něco, co je hodnotné, a zřejmě by se mohlo i v budoucnu řešit nějakou architektonickou soutěží. To ještě není úplně jasně dáno, zatím jsme se o tom bavili rámcově. Takže ta směna, jak je tady dneska nám předkládána k tomu, abychom ji odsouhlasili, tak skutečně byla vyvolaná městem. Ten City Invest v podstatě přijal jakousi tezi toho města. Samozřejmě vidíte, že ty metry čtvereční, které tam jsou, a ty navrhované metry čtvereční spolu nesouvisí. Tam se skutečně předpokládá, že dojde k doplacení samozřejmě těch pozemků. To jako není o tom, že by dostali za nic obrovské území proti malému, které mění. Ale ta směna v podstatě samotná už asi bude provedena spíše městem. Je otázka, jak rozhodne zastupitelstvo města, protože víte, že si může vyhradit prodej, po případě směnu, že provedou tak oni. To znamená, že provede město. To ještě nevíme, to samozřejmě ještě vyplyne z dalších nějakých dalších debat. Tak, hlásí se pan zastupitel Cepko. Já bych se pouze zeptal na to, zda město nebo městská část Poruba má nějakou studii nebo projekt na navýšení kapacity ulice Polské, protože těch projektů je tam opravdu hodně a už teď víme, že ta ulice je dimenzovaná úplně na jakoby jiný provoz. Takže z tohohle hlediska, aby jestli se to řeší v návaznosti na tyto projekty, anebo zatím ne. Řešila se studie a ta je skutečně možná 3/4 roku, rok stará, dopravní studie, která započítávala všechny projekty, které by měly teď na pátém obvodě vzniknout, nebo respektive které jsou v plánu. Ony by samozřejmě měly vznikat v různých časech. Jsou to projekty všechno soukromých investorů, takže nikdo z nás nemůže předvídat, jestli třeba v čase se to nějakým způsobem, ať už urychlí nebo upozadí. Nicméně my jsme kdysi posílali data, byli jsme v kontaktu s těmi jednotlivými investory a já je teď, tak jak jdou od cesty, zkusím vyjmenovat. Jeden bytový dům je v podstatě v plánu u těch 4 věžových domů na ulici Francouzská, to znamená, když vyjíždíte do 5. obvodu po pravé straně, to je jeden projekt. Pak, když jedete směrem ke Kauflandu, tak před Kauflandem je, já tomu říkám, pole nebo louka, kde má vzniknout právě společnost Riedera, tam plánuje několik bytových domů. Před ním ještě má vzniknout vlastně dům s pečovatelskou službou.
Před tímto projektem, teď myslím místně, má vznikl také nový bytový dům. A když jdeme dál po ulici Polská, tak víme, že se dostáváme potom postupně k RT Torax a k Lidlu. Tak naproti máme Maricu, které na spadnutí tedy to, že začne rekonstruovat tento šílený zatížený objekt. A vedle něho samozřejmě v předcházejícím materiálu jsme měli směnu těch pozemků, by měl vzniknout také bytový dům. Všechny tyto projekty, o kterých jsem teď mluvila, vyjmenovala jsem je, jsme posílali ostravským komunikacím, aby udělali dopravní studii, že ve chvíli, kdy vzniknou, a byly tam napočítány byty, byly tam napočítány parkovací stání, byly napočítány auta, jestli zatíží ten pátý obvod tak, že je potřeba s tím něco dopravně dělat. Oni samozřejmě tu situaci simulovali i v souvislosti s tím, že v budoucnu může a je v plánu vzniknout severní spoj. Další věc je, že to simulovali i na F-rampu. A simulovali to bez toho a simulovali to i na to, že už to jakoby vzniklo v mezičase. A z té dopravní studie, byť to vypadá, že těch domů tam vznikne opravdu velké množství, tak nakonec došli k číslům a k počtům takovým, že tyto záměry, které tam jsou investiční, tak nezatíží ten pátý obvod takovým způsobem, aby to nějakým opravdu závažným způsobem ovlivnilo tu dopravu. Jsou tam pár navrhovaných řešení na tom pátém obvodě dopravně, jakým způsobem se to dá dílčím způsobem jako v podstatě řešit. Jedna z těch věcí je například kruhový objezd na konci hlavní třídy, který by jako měl být jako veliký a měl by zasahovat do těch pozemků na Francouzské, což jsme odmítli hned na začátku, protože prostě si myslíme, že to je nesmysl, protože nám to znehodnotí velice cenné pozemky. Ale opravdu výstup a ta základní teze z toho byla, že tyto projekty, které jsem teď vyjmenovala, tu oblast by neměly zatížit nějakým opravdu významnějším způsobem, aby tam měla skloubovat doprava. To opravdu ne. Na druhou stranu, možná máte pravdu a je to teď na tom, aby ta nová čtvrť, která tam bude vznikat, ale postupně, zase uvědomme si, že to není o tom, že tam najednou bude postaveno x domů a najednou se tam nastěhují stovky lidí. To je prostě v čase třeba na 10 let, možná na 15, kdy se ty pozemky začnou rozprodávat a budou tam vznikat tyto bytové domy. A úplně stejně v podstatě je to u těch investorů, které já jsem teď vyjmenovala postupně, jak podél té cesty vlastně budou vznikat. Ale my jsme třeba na těch jednáních měli také požadavek na to, aby když tam přivede se tolik lidí, tak samozřejmě vzniknou požadavky například na školky v té oblasti. Vzniknou požadavky další na vybavenost, na služby, které s tím jako samozřejmě přijdou. Takže to se všechno řeší v rámci té studie. Ta dopravní zatíženost je určitě další dobrý podnět, kterým by se ta mapa měla v kontextu zabývat. A já věřím, že se zabývat bude a my to budeme taky dále s nima diskutovat. Protože ta studie není ještě finální, ona je v nějakém stupni rozpracovanosti a my stále ladíme různé věci. Oni poslouchají naše připomínky, jak Poruby, tak Svinova a stále se o tom v podstatě bavíme. Hlásí se paní zastupitelka Onderková. Já za sebe k tomu materiálu, mně ten materiál nedává příliš smysl. Za prvé teda směňuje se něco v katastrálním území Svinova a možná, když se to změní, tak nám to bude svěřeno. Takže moc nerozumím tomu, proč se k tomu máme vyjadřovat teď. A za druhé v tom materiálu teda není vůbec zmíněno to, co jste říkala, paní starostko, že tam bude nějaká platba, to znamená, že by těch 12 000 metrů čtverečních mělo být prodáno. Protože směna pěkného pozemku 12 000 uceleného čtvereček krásný k výstavbě za dva kousky, de facto křižovatce, mi teda nepřijde jako adekvátní. A o tom, že by to mělo být prodáno těch 12 000 metrů čtverečních, není ani zmínka v tom materiálu. Já teda budu hlasovat proti, protože ten materiál mi nepřijde správně zpracovaný, pokud je to tak, jak říkáte. S technickou se hlásí pan zastupitel Dekický. Tak, já teda doufám, že to bude technická, že mě pan Gajdaček neosvědčí, že jsem ho předběhal, když tak se omlouvám. My tady máme na stole žádost, kterou nám přeposlalo statutární město Ostrava. Ti budou rozhodovat, proto jsem říkal, že tohle je v kompetenci statutárního města Ostrava a jejich zastupitelstva. To znamená, oni budou ti, kteří budou dohodovat podmínky, oni budou ti, kteří se budou domlouvat na doplatku. V
podstatě, když to řeknu úplně otevřeně, tak je to jakýsi projev slušnosti města, kteří aniž by museli ze statutu, protože směna opravdově patří pouze zastupitelstvu města, tak nám dali ten materiál jakoby k vyjádření, abychom řekli, co mi na to. A opravdu z toho pozemku, který tam vidíte, se té poruby dotýkají pouze dva maličké kousičky, které jsou vedle té cesty, jinak většina toho pozemku je opravdu statutárního města Svinova, to znamená, pardon, městského obvodu Svinova. To znamená, že my tady dostáváme ten materiál v podstatě jenom jakoby informační z toho pohledu, že město chystá změnu, tu změnu si odadministruje a v rámci té změny se to dotýká poruby ve dvou malých pozemcích, které potom nám nejspíš připadnou. To znamená, ten materiál je připravený v podstatě na základě toho, jakým způsobem ho zpracovává město. To není materiál, který bychom generovali my tady jako porubská samospráva, na rozdíl od toho materiálu směnového předchozího. Tohle je materiál, který opravdu byl vyvolán iniciativou města a jeho organizace. Tak já děkuji za doplnění. Pan zastupitel Gajdáček. No, já jsem chtěl upozornit, trochu jsem se v té mapě ztratil, ale na tom pozemku 564/1 už se provádí nějaká stavební aktivita, tam už je vytěžena zemina, je tam štěrkem vysypaná cesta, čili tam se něco připravuje zase z hlediska Svinova. Údajně jsem slyšel výstavba rodinných domků, tak jestli to není souvislosti s tím nějak. Já si myslím, že pokud hovoříte o to je pozemek o mnoho blíže ke Svinovu, tam skoro za těmi rodinnými domky, které tam jsou, myslím, že tam je ulice Kolofíková, ty garáže, tak tam hned u toho, toho se to netýká. Ta studie až tam nezasahuje, ta studie řeší kousek dál to území a podle starosty Svinova, který nám to říkal v minulém týdnu, tam probíhá nějaký průzkum podloží. Jo, to se to netýká, je to něco jiného, to jsou pozemky Svinova, kde mají nějaké jiné záměry s těmi pozemky a jsou to úplně odlišné dvě věci, které spolu nesouvisí. Paní zastupitelka Onderková. Já jenom reakci na pana místostarostu, že já právě chápu, že je to materiál města, toto plně beru, ale vzhledem k tomu, že se vyjadřujeme k tomu, že souhlasíme s touto směnou, tak to mi přijde spíš jako alibismus města. Pan místostarosta Rekický. Tak je to úhel pohledu, já to vnímám jako vstřícné gesto města. A skutečně, když se i podíváte do příloh, tak u toho materiálu je patrné, že z celkové té rozlohy o nějakých téměř 3,5 tisíce metrů pozemku se v porubě dotýká nějakých 300 metrů. To znamená, město nás žádá o stanovisko k záměru, to znamená, město nám říká, porubo, máte něco proti tomu, my připravili jsme materiál s tím, že prostě nic proti tomu nemáme a ty podmínky toho finálního dojednání, to znamená finančního doplatku a těch dalších věcí, to už si bude administrovat město, ale nás se tam skutečně týká naprosto minimální podíl a město se nás prostě ze slušnosti ptá, jestli s tím máme nějaký zásadní problém nebo nemáme. A já si myslím, že je tam ještě hodně podstatné to, že my jsme od začátku přizývání skutečně ke tvorbě té studie. Protože nás to svým způsobem ovlivní, byť ty pozemky jsou naše jenom z nějaké části, tak to si myslím, že jako velice dobře my v podstatě do toho můžeme aktivně zasahovat a říkat, že co si myslíme v rámci kontextu vůbec celého toho území a proto nás to možná, nebo vnímáme to trochu jinak, než možná vy, kteří to vidíte poprvé. Ta studie je opravdu jako velice, velice zajímavá, velice citlivě přistupuje k tomu území, tak, aby skutečně to nebylo přílišně jako zastavěno, ale aby tam vzniklo něco, co dává hlavu a patu. A já v kontextu všech těch informací, které z té studii v podstatě mám, tak je dobře, že ta studie vzniká, protože ty prodeje budoucí, které by se tam uskutečnily bez té studie, by opravdu nedávaly hlavu a patu, kdyby se ta část rozparcelovala nějak úplně jinak a nebylo tam jasně dané dopravní napojení, nebyly tam jasně daná zastavitelnost, výškové charakteristiky, partery, nároží. Oni tam opravdu řeší celou řadu jako velmi důležitých i podrobnějších věcí. A ta studie, jestli se nepletu, tak už dokonce byla zveřejněna částečně, možná už koluje někde na sociálních sítích. Hlásí se pan zastupitel Stachura.
Děkuji za slovo. Já bych chtěl požádat o to, zda bychom mohli ten materiál odložit na příští zastupitelstvo a být před tím projednáním daného materiálu seznámení s tou studií. Myslím si, že každý člen zastupitelstva by si tu studii rád prohlédl, vyslechl si třeba názor hlavního architekta města. Rád bych viděl, že na sociálních sítích jsem to nikde nenašel, rád bych viděl, jak ta studie vypadá, co obsahuje a co se tam teda bude stavět, protože to je jedno z mála posledních území, které de facto sice nepatří celé Porubě, ale sousedí s Porubou. Ovlivní to dopravu nejen na Polské, ale na celém pátém obvodě, tak zastupitelé by asi měli právo být s ní seznámení dřív, než bude schválena. Případně k tomu mít možnost nějak to připomínkovat. Tak ta studie určitě vzniká, není ve finální verzi, určitě s ní můžete být seznámeni. Komise pro architektonický rozvoj si ji vyžádala a představena tam mapou byla v určité své fázi rozpracovanosti. To je nutné říct, nicméně já si úplně nemyslím, že ta studie bezprostředně souvisí s tím, co my dneska vlastně schvalujeme. Byť my ten materiál odložíme, tak město se v podstatě může rozhodnout bez našeho stanoviska v příštím zastupitelstvu. Takže podle mě je mnohem lepší v tuto chvíli zaujmout nějaké stanovisko a jednoznačně říci, zda s tou změnou, která tam je, souhlasíme či nikoliv. A to nic nemění na tom, že velmi rádi získáme informace od mapy, rádi ji dáme na úložiště ve chvíli, kdy nám řeknou, že ta studie je zveřejnitelná. Pan zastupitel Cepko. Já se možná za sebe zeptám možná trošku hloupě, ale z vlastní praxe se setkávám s tím, když se projednává nějaký materiál, tak je řečeno, tady už je pozdě, tady se vlastně projednávají trubky. Cokoliv, co bylo doteďka, tak to už vlastně nemůžeme řešit, protože bychom se vraceli zpátky. Bylo tady řečeno, že je to velmi raný materiál a za mě bych se chtěl zeptat pouze na jednu věc. A to je ta, jestli tohleto je ten okamžik, kdy můžeme připomínkovat například to, že bylo zmíněno, že to bude mít dopad hlavně na Porubu, ať už od dopravy přes ty školky, školství, vybavenost a půjde to vlastně rozpočtově, všechny tyhle věci, si myslím, že dopadnou hlavně na Porubu. Takže jestli tohleto je správná chvíle, kdy to připomínkovat, anebo jestli se potom dozvíme, že prostě ta správná chvíle už uplynula, studie je uzavřená, už je pozdě. A tu studii zpracovává mapa, ne městský obvod. Městský obvod je k tomu přizýván tak, aby byl schopen k tomu říkat jakousi zpětnou vazbu. A městský obvod si zvolil svoje reprezentanty, vedení městského obvodu, který za něho vystupuje. A já nikomu neupírám právo se s tou studií samozřejmě seznámit. My máme komise rady, které jsme si zvolili k tomu, aby byly poradním orgánem. A to jsou ty pracovní komise, které by vlastně měly pracovat a zastupovat všechny zastupitele v těch komisích a říkat, co si o té záležitosti myslí. A pak je v kompetenci rady, aby rozhodla, jestli ano či ne. Po případě to připomínkovala, po případě to odložila a tak dále. My jako rada v tuto chvíli říkáme, že máme dostatek informací k tomu, abychom dokázali rozhodnout a proto jsme to také předložili zastupitelstvu. Já chápu, že vy připomínkujete, že dostatek informací nemáte. Já tomu rozumím, já jsem se snažila tady ty informace přenést, jak nejlépe umím. Pokud vím, tak pan Cepko je členem Komise architektury a architektonické a pro urbanistický rozvoj, kde tu studii měli. Nevím, jestli jste zrovna byl přítomen nebo ne, to nevím, jestli jste byl u toho. My vám, jak znovu opakuji, milé rádi tu studii dáme na úložiště, pakliže nám ji samozřejmě mapa v nějaké zveřejnitelné verzi dá k dispozici. Ale neumím si představit, při vší úctě k nám všem, že by se 45 zastupiteli byla každá studie jakýmkoliv způsobem diskutována předem. To se na mě nezlobte, jakýkoliv projekt, který v podstatě v Porubě vzniká, tak jsou vždycky nějací zástupci, kteří reprezentují tu danou instituci a není úplně možné, aby tam byli přítomni úplně všichni. To jistě chápete, protože to bychom nikdy nic nesprojektovali, nikdy nic nenavrhli, nikam se nikdy neposunuli. Ale znovu nabízím tu informaci vám předat, tu studii vám zveřejnit, získat od mapy, abyste si ji mohli prostudovat. Já ještě doplním, já si neumím přesně, že by to bylo technicky možné, jo? Abyste mě správně chápali. Paní zastupitelka Onderková. Si dovolím jako zareagovat ani ne na tu studii, ale na to, že tady je souhlas s tou směnou. A pokud
já jako zastupitel nebo kolegové nemáme opravdu všechny informace, jak se můžeme relevantně rozhodnout v tomto okamžiku? Já úplně na to neumím reagovat, protože já se taky cítím v celé řadě věcí, že nemám relevantní informace, nebo že bych těch informací mohla mít více. Pan zastupitel Cepko, ještě možná mě doplní z architektonické komise. Já bych jenom řekl, že je rozdíl seznámit se se studií, pročíst jí a je rozdíl to, na co jsem se přesně ptal, jestli tohle je ten okamžik, kdy si řekneme, bude to mít na nás vážný dopad a v té studii prostě chceme například v řešeném území jednu mateřskou školku, v řešeném území parkoviště podzemní, v řešeném území chceme to občanskou vybavenost, například chceme sociální byty. Při takhle velkých projektech je opravdu několik bytů převedeno ve velkých městech prostě, nebo je to jinak řešeno, aby byly sociální. A já se pouze ptal, jestli když nám bylo toto dáno a bylo tam několikrát řečeno, že aby jsme to nějakým způsobem schválili, aby jsme to vzali na vědomí, že to bylo upozornění pro nás, tak jestli toto je ta správná chvíle, anebo jestli budeme mít zástupce našeho, který toto bude dále zmiňovat, bude to tlačit dál při té mapě, anebo jestli natolik důvěřujeme mapě, že řekneme, že ta studie prostě je v jejich moci a předáme je to vlastně jim. Takže tam jakoby směřoval můj dotaz, jestli je to pochopitelné. Aby potom tendenčně nebylo řečeno, Poruba s tím neměla problém, to se prostě projednávalo, udělali jste tu směnu, neměli jste tam žádné další podmínky, výtky, ani žádné další věci a to, že tam prostě teď není školka, no tak co se dá dělat? Například, nechci předjímat. Já se vás chci zeptat, pane zastupiteli, měli jste to v komisi, tu studii? Mohli jste se k ní vyjádřit? Mohli jste dát připomínky? Byl jste v té komisi pro urbanistický a architektonický rozvoj, kde vám to mapa představovala, pan Říhák, jestli se nepletu? Já mám za to, že ano, ale nemyslím si, že jako člen komise bych mohl úplně říci, že tam budeme například potřebovat jednu školku, kolik tam bude žít lidí. Konec konců i právě tady je napsáno, že aktuálně je zpracovávána to územní studie. Takže můj dotaz pouze šel po té linii, jestli se tím zříkáme z odpovědnosti, anebo jestli tím říkáme ano, tu směnu bereme na vědomí a budeme mít další požadavky. To je celé. Já nemyslím, že by to bylo jako... Já jsem jenom tím vám chtěla říct, že tím, že vám byla představena ta studie, tak to byl ten pravý okamžik, kdy komise, odborná komise mohla zareagovat a na všechny tyto věci se přece zeptat. To je první věc, kdy jste mohli do toho zasáhnout. Druhá věc je, že já už jsem tady říkala na začátku, že my jsme přizýváni postupně a jezdí tam vedoucí odboru strategického rozvoje, kde je nám postupně ta studie představována, ona je v nějaké fázi tvorby a my ty připomínky můžeme uplatňovat v té fázi tvorby. Už tak se tam účastní asi 12 lidí z různých odborů, ať už městských obvodů, tak města, tak mapy, tak investičního odboru. Opravdu to je o tom, že to vzniká v kolokviu velkého množství lidí, to není o tom, že jeden architekt z mapy si něco kreslí, ale ty připomínky jsou skutečně dávány ze všech stran. Uplatňuje je Poruba, uplatňuje je Svinov a uplatňuje docela hlasitě, například třeba Svinov možná ještě hlasitěji, že pan starosta je hlasitější tedy v tomto vyjádření. Takže my jsme přizýváni, s náma je to diskutováno, my se snažíme všechny konsekvence vnímat a kontexty, které v tom území jsou. Ale já si myslím, že jsem to říkala už na začátku. To není o tom, že vzniká něco o nás bez nás a Poruba z toho pak bude mít jenom zátěž a my jsme se k tomu nemohli vyjádřit. Pan zastupitel Dekický. Ano, už tady asi velká část těch důležitých informací zazněla. Na stránkách mapy je k dispozici jakési pravidelné otázky, které vzešly ze stran veřejnosti, jsou na ně připraveny odpovědi, na stránkách mapy je kontakt, to znamená, myslím si, že každý, kdo k té lokalitě se cítí mít nějaký vztah, tak je schopen mapu oslovit, jak znám fungování mapy, je to organizace, která je velmi otevřená, to znamená, troufnu si říct jistotou, že si na vás udělají čas, poslechnou si ty vaše připomínky. Já bych se tady opravdu klonil k tomu, nebo doporučoval bych, nejenom proto, že je to můj materiál, ale obecně ten materiál teď odhlasovat a pustit dál z jednoho
z toho důvodu. My asi všichni teď sledujeme situaci na trhu s nemovitostma, kde tady je boom a nemovitosti rostou do závratných výšek a je nedostatek nemovitostí. A je třeba říct, že prostě jeden z těch důvodů, proč rostou, je jejich nedostatek a jejich nedostatek je velmi zdlouhavým procesem schvalování i ze stran samospráv. To znamená, představa, že dneska zase to odložíme, necháme to do dalšího zastupitelstva, které až za nějaké 3 měsíce, tak protahujeme vůbec celý ten proces, který už tak je relativně dost dlouhý. A přijde mi to, že v podstatě jdeme proti tomu trendu, který všichni dneska kritizujeme, tomu, že se nestaví a že to bydlení se z toho důvodu stává nedostupným běžným lidem, protože zkrátka čeho je málo, u toho roste cena. To znamená, dneska opravdu řešíme, troufnu si říct, technikálii, tu směnu pozemku. Mapa připravuje studii, je otevřena k diskuzi, každý se na ní může obrátit, bude prostor pro její prezentaci. To znamená, že to, co tu zaznělo, jestli teď je ten správný krok to, lidově řečeno, zaříznout anebo pustit dál. A těch kroků, kdy tady tohle z toho může nastat, bude v tom procesu ještě celá řada, protože bude tam probíhat tuzemní řízení, bude tam probíhat celá řada úkonů, kde jsme všichni nebo kde všichni můžeme být účastníky. Takže v rámci urychlení já bych se klonil k tomu, pusťme ten materiál dál, protože tím i dáváme jakýsi signál těm lidem, kteří v té lokalitě chtějí stavět, že prostě my jako Poruba nechceme tady vytvářet nedostatek na trhu nemovitostí. Děkuji. Pan zastupitel Šíma. Já se nechci vracet do historie sypat sůl do ran, protože už jsme si to vydiskutovali, my opravdu nemáme ve všech komisích své zastupitele nebo nějaké členy, takže bohužel nemáme tady tyhle informace, neměli jsme je, proto i včera jsem požádal, že bychom tady k tomuhle materiálu chtěli překlad, takže se nemůžete divit, že se vyjadřujeme tak, jak se vyjadřujeme a požadujeme, aby tenhle materiál jsme nebrali, že jsme pro, ale vzali jsme ho na vědomí. Děkuji. A pokud to navrhujete, tak samozřejmě o tom budeme hlasovat. A pan zastupitel Cepko. Já bych zareagoval na 2, možná 3 věci. První je, tady je například vyjádření stanoviska odboru strategického rozvoje, když jsem byl napaden, že všechny tyhle ty věci jsem měl v podstatě říct na architektonické komisi. A tady je nic jiného než dorovnání rozdílu směnných pozemků za finanční kompenzace. Takže bych se zeptal, kde teda obvod uplatňuje ty námitky, když to mělo být v těch komisích a tady v podstatě v příloze vidím, že tam jakoby žádné námitky nejsou. Druhá věc. Tady bych odpověděl panu Rikickému, ze stran veřejnosti můžu něco udělat na mapě. Já si myslím, že když lidé přijdou k volbám a volí zastupitele, tak je nevolí proto, že by si byli vědomi toho, že zastupitel jako soukromá osoba má větší nebo stejnou moc jako každý ostatní a že teda si má sám někam jít a že oni sami mají taky někam jít si na něco stěžovat, ale volí si do obvodu lidi právě proto, aby tyhle ty věci diskutovali a v velkých uvozovkách, mysleli tak trošku za ně. Jo? Na ně a za ně. Já bych ještě se vyjádřil k jednomu, a to je to, že teď je tady nedostatek a proto se musí rychle budovat. Ta čtvrť tam bude stát desetiletí, bude ovlivňovat to, jak to město žije, jaké bude mít problémy. Jediné, co říkám, je, jestli toto je ten, a ptám se v podstatě, to byla otázka, je toto ten správný čas, kdy uplatnit ty věci, které, jak víme jako obvod, že budeme tam potřebovat, že nás zasáhnou. Kdy mi by bylo odpovězeno, na to je čas, jsme v kontaktu s mapou, intenzivní a chceme nějaké věci, chceme nějaké body, je chyba, že jsme je tam například nenapsali, nedali je do bodů a neseznámili vás s tím, ale jako Ostrava Poruba na to myslíme. Místo toho je tady zpochybňováno to, jestli ta otázka vůbec je platná, jestli patří sem, že bychom to měli přejít, což jako ve mně, jako cynickém člověku v podstatě vyvolává jen pouze další otázky. Jo? A nemůžete se mě divit, jsem v podstatě v opozici a myslím si, že jsou to dobré otázky. Takže to je jediné. Nechci ten proces zdržovat. Pouze chci být ubezpečen o tom, že na všechny tyhle ty věci se myslí, že některé ty věci pro nás mají nějakou platnost, například ty zmíněné školky, nebo ta doprava, kde v podstatě jsem byl plně spokojen s tím, že už ta studie tady je.
a nějakým způsobem se to řešilo. A jiné otázky, například sociální byty, kdy prostě je to v některých velkých městech, jako například v Praze, se to řeší. A když si tam přečtete vyjádření těch lidí, často říkají, my už s tím nemůžeme nic dělat, protože už je pozdě. Jestli se řekne, tady není proto prostor a jako Ostrava to nevnímá jako věc k řešení, tak můžu s tím být nespokojen, ale aspoň vím, že to bylo nadneseno. Ale tady ta diskuze vypadá, že prostě se to přejde a někde se na to má někdo zeptat a uvidí se a pak mu bude pravděpodobně odpovězeno, vy jste pouze jeden člověk, nám se tady sešly ty dotazy dva soukromých občanů a my prostě nevnímáme tohle jako problém. Kdežto takhle jako zastupitel a zástupce veřejnosti mohu říct, já si myslím, že mý voliči to vnímají jako problém a pouze se ptám, jestli to bude nebo nebude řešeno. To je vše. To už řešeno bylo. Už bylo diskutováno sociální bydlení na těch skupinách, kde jsme my jako městský obvod se měli vyjádřit k tomu, jestli vnímáme, že je to vhodná oblast k tomu, aby tam vzniklo nějaké sociální bydlení. Diskutovalo se tam i seniorské bydlení. Jaké kapacity zřejmě v tom kontextu dalším jako obvod cítíme, nebo ze statistik, analýz a ze všech našich potřeb víme, že bude v budoucnu potřeba. Toto už bylo taky diskutováno. Úplně stejně padly dotazy na školy, školky a na to, jestli v těch prvních fázích jsme schopni pokryt tyto kapacity. Řekli jsme, že ano, v prvních fázích ano, nicméně jakmile se ta oblast bude rozvíjet a zase my se skutečně bavíme o třeba horizontu 10 let, my se nebavíme o tom, že by to tam mělo vzniknout v příštím roce v celé té oblasti. Takže toto diskutováno je, mapa se nás na to ptá, my jsme rovnocenný partner, chodíme tam a ty věci s nimi diskutujeme, bavíme se o tom a ty požadavky my si stanovujeme. Vy jste se na to zeptal asi třikrát, já jsem se, myslela jsem, že dvakrát už jsem vám řekla, že ano, že tam jsme přítomní, ale možná jsem to řekla nedostatečně srozumitelně. Takže znovu, ano, všechny tyto požadavky, které vy jste teď řekl, ať to je sociální bydlení, ať to je seniorské bydlení, ať je to dokonce bydlení pro handicapované, domy s pečovatelskou službou, to už jsme řešili v rámci několika schůzek, které proběhly. Důležité také je říct, že to území je relativně veliké a že zřejmě ten postup, jak se bude odprodávat, bude trvat dlouho a podle mě dneska ani samotné město zatím nemá ten postup stanoven, to se taky bude všecko tvořit, všecko diskutovat, ale my musíme mít hotový ten základní rámec toho, jak by to území mělo vypadat a pak následně můžeme zvolit jakýsi postup, který bude dávat hlavu a patu. Takže za mě všechny věci, které kolem toho vím, je dobře, že ta studie vzniká, nahledě na to, že se podívejte na katastr zase, které kousky patří vlastně Porubě. A za mě, kdybychom dneska ten materiál stáhli, tak s největší pravděpodobností stejně projde městem v nejbližší době a projde dříve, než bude možná zastupitelstvo porubské. A my tím dáváme i signál tomu, že se umíme vyjádřit k těm věcem. Taky se příště může stát, že když město znovu bude řešit podobnou situaci, tak řekne, že ta Poruba se k tomu neumí ani jako pořádně vyjádřit. To znamená, že to tam možná ani jako vlastně nemusíme posílat, protože město podle statutu některé věci může prostě rozhodnout. Takže já si myslím, že dostatečná relevantní informace máme. Já vám znovu nabízím, že velmi ráda tu studii vám předložíme, dáme na úložiště tak, abyste věděli, co tam vzniká. Já už se nebudu opakovat, možná už jsem to řekla třikrát, takže se omlouvám těm, kteří to už po třetí slyší. Dám slovo ještě k paní zastupitelce Ondarkové. Takže já to jenom za sebe shrnu. Ten materiál říká, že máme souhlasit s tím, že měníme 12 000 metrů čtverečních za 3 a nechceme vůbec žádné podmínky, tudíž ani finanční kompenzaci. Nic jiného v tom materiálu není. Je tam tady tyto věci. Pan zastupitel Lekický. My říkáme, že jako městský obvod nemáme námitek proti směně pozemku, kterou bude realizovat město a město si dojedná finanční podmínky celé transakce, protože má kompetenci dle statutu. Tak, já jsem ale zaslechla návrh, ještě se hlásí pan zastupitel Stachura. Protože jsem opakovaně neslyšel ani třikrát, ani jednou, ani dvakrát odpověď na dotaz pana Cepka, zda je ten správný moment připomínkovat tu studii nyní, tak pro jistotu tak učiním. V rámci studie by mělo být
jakýmsi způsobem zakotveno zvýšení normativu parkovacích míst na 2 parkovací místa na 1 bytovou jednotku. Dávám to jako připomínku, prosím o zaprotokolování. Nechť pan hlavní architekt města Cyril Vltavský je někým z vedení Poruby kontaktován. Je mu to dáno jako myšlenka v plen, myšlenka moje, nebo nazvěte ji třeba svou. A ten normativ je nutné zvýšit z toho důvodu, že celá Poruba trpí nedostatkem parkovacích míst a ten normativ je pořád 1,2. A my víme, že spousty rodin má 2 auta, některé i 3. A pokud ten normativ nebude v tuto chvíli zvýšen pro celou tu část, kde se má dělat výstavba, a nebude tam zakotveno, že ty místa by měla být alespoň z poloviny podzemní, tak to bude špatně pro celou Porubu. Takže zkuste to nějak uchopit jako myšlenku, někam to zapište, můžete to činit mým jménem, že bych jako zastupitel za Porubu chtěl o to, za to plédovat, aby ten normativ byl zvýšen bleskově, nejlépe zítra, aby jakýkoliv investor, ať už je to Ridera nebo kdokoliv jiný, musel stavět podzemní parkovací místa v těch nově stavěných bytových domech. Děkuji. S podzemními parkovacími místy se určitě počítá. Děkujeme za podnět, děkujeme za připomínku, přeneseme na příslušné orgány. Byť i toto téma se na některých schůzkách diskutovalo. Nicméně, já se ptám pana zastupitele Šímy, který tady podal návrh na to, že by se měl hlasovat o stažení materiálu, jestli na něm trvá. Já jsem žádné stažení nepožadoval, já jsem žádal, aby jsme to vzali na vědomí, tento materiál. Tak, dobře, takže budeme hlasovat o tom, že bychom tento materiál pouze vzali na vědomí, a tím pádem by tam nebylo to slovíčko souhlasí, ale bere na vědomí. Pan zastupitel Stachura se hlásí s technickou. Diskutováno to bylo, ale připomínky pana starosty Svinova Radima Smetany byly zamítnuty na těch diskuzích. Mám to přímo od něj, tu informaci, že byl s tím poslán do Kelu, slušně řečeno, takže žádám vedení Poruby, aby podpořilo vedení a starostu Svinova o zvýšení parkovacího normativu do podzemí. Ono to jde, když se chce. A tu, ten návrh na stažení materiálu jsem dával já, nikoliv kolega Šíma. Dobrá, takže já se teď poprosím, abyste se v klubu dohodli, o kterém teda vašem návrhu budeme hlasovat, jestli o stažení nebo bere na vědomí. A nebo o obou, to je taky samozřejmě možné. Hlásí se pan zastupitel Dedek. Dobrý den, děkuji za slovo. Já se tady trošku živu nad nějakýma normativama a 2 parkovací místa, protože normálně na západě se počítá 0,5. Bývá to v Británii, bývá to v Rakousku, ve Vídni a normálně je to v podstatě takový ten směr moderním a udržitelným stylem toho města. Mě je trošku normativy zvedat na až prostě 2 přijde cesta do 90. let zpátky. Se omlouvám, ale tohle poznámku jsem si nemohl nechat ujít. Dobrá, my to samozřejmě nebudeme prezentovat jako myšlenku zastupitelstva nebo podnět zastupitelstva, ale konkrétního pana zastupitele Stachury. Tak vidím, že máte velmi dobré informace, jak probíhají ty skupiny a co tam pan starosta Svinová říká. Tak, s technickou pan zastupitel Stachura. My jsme se dohodli, že o obou návrzích prosíme hlasovati. A teď přemýšlím, v jakém pořadí, kdo z vás byl dřív? Je to asi jedno. Dobrá, ještě se hlásí pan zastupitel Čech, zastupitel občan, pardon, už jsem zase udělala zastupitel, co není může být. Ano, pane Čechu. Já jsem chtěl poděkovat za tuhle tu debatu, protože to je velice poučné, abych doporučil občanům, aby jich chodilo ve větším množství na zastupitelstvo. A mě tady jenom zaujal takový návrh paní starostky, že ať se domluví v klubu, o kterém návrhu se bude hlasovat. Podle mého názoru to nebylo vůbec vhodné vyjádření, protože přece hlasovat se musí o každém návrhu zastupitele bez ohledu na jeho politickou příslušnost a podle mého názoru hlasuje se v pořadí, v jakém byly ty návrhy stanoveny, předneseny vám, takže byste si to měli zapisovat průběžně v debatě a neklást takovou otázku. Podle mého soudu
pan zastupitel Stachura nejdříve navrhnul stažení a tak dále a tak dále. To je všechno, ale bylo to velice hezké vás poslouchat. Děkujeme, pane Čechu, ale vy jste tam nezaznamenal to, kdy jsem se zeptala, jestli budeme hlasovat o jednom, o druhém nebo o obou. Já jsem se ptala, jestli mezi tím někdo z nich náhodou třeba nezměnil stanovisko na základě toho druhého návrhu nebo na základě té debaty, která mezi tím byla, protože oba pánové ty návrhy přednesli ve své diskuzi a já jsem tam dodala nebo o obou. Možná mě nebylo úplně dobře slyšet vzadu, ale bylo to tam. To znamená, já jsem se ptala, jestli o obou. Skutečně to tak bylo. Pojďme tady hlasovat. Já bych tuto chvíli nechala hlasovat nejprve o stažení materiálu. Pojďme tedy hlasovat. Děkuji, tento návrh nebyl přijat a v tuto chvíli budeme tedy hlasovat o tom, že uděláme změnu v usnesení, kde ze slovíčka souhlasí bude slovo, že bereme na vědomí směnu části pozemku a tak dále. Tak pojďme hlasovat o tomto návrhu. Tak, ani tento návrh nebyl přijat, to znamená, že budeme hlasovat o původně předkládaném materiálu, materiál číslo 14 ve znění, jakém byl předložen. Pojďme prosím hlasovat. Děkuji, materiál číslo 14 byl schválen. Materiál číslo 15. Záměr prodat část pozemku parcelní číslo 2801/125 v KU Poruba, obec Ostrava. Otevírám diskuzi k materiálu. Nikdo se do diskuze nehlásí, uzavírám diskuzi, pojďme prosím hlasovat. Děkuji, materiál číslo 15 byl schválen. Materiál číslo 16. Záměr prodat pozemek parcelní číslo 2358/2 v KU Poruba Sever, obec Ostrava. Otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, pojďme prosím hlasovat. Tak, materiál číslo 16 byl schválen. Materiál číslo 17. Výroční zpráva o činnosti za rok 2020 Centra sociálních služeb Poruba, příspěvková organizace, jejím zřizovatelem je statutární město Ostrava, městský obvod Poruba. Otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, pojďme prosím hlasovat. Materiál číslo 17 byl schválen. Materiál číslo 18, kontrola plnění usnesení. Otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, pojďme hlasovat. Děkuji, materiál 18 byl schválen. Dostáváme se k projednávání přínosu číslo 1 zprávy o činnosti výboru zastupitelstva městského obvodu Poruba a komisí rady městského obvodu Poruba za rok 2020. Otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, pojďme prosím hlasovat. Tak, děkuji.
Přínos číslo 1 byl schválen. Pan zastupitel Folvarčný možná měl nějaký problém v technice. Tady se na mě tak významně tváří, takže byl pro, prosíme, do zápisu. Tak. A my můžeme tedy uzavřít blok projednávaných materiálů a otevíráme další bod, jímž je diskuze členů zastupitelstva městského obvodu Poruba. Takže prosím, hlaste se do diskuze, zastupitelé. Tak, hlásí se pan zastupitel Dekický. Tak, vážené kolegyně, vážení kolegové, bych chtěl využít této příležitosti, kterou nám tento bod zastupitelstva dává, veřejně zde vyjádřit postoj našeho klubu k událostem, které zdánlivě nemají souvislost s naším městským obvodem, nicméně minulost už několikrát ukázala, že řada tragických momentů historie byly umožněny právě jen pasivitou okolí, které se cítilo jimi nedotčeno. Zastupitelský klub ODS vyjadřuje společně s dalšími zastupitelskými kluby naší politické strany napříč Českou republikou podporu dlouholetému spojenci České republiky, a to státu Izrael. Vnímáme stát Izrael jako jedinou funkční demokracii na Blízkém východě a odsuzujeme jakýkoliv projev terorismu vůči tomuto státu. Zároveň stejně tak vyjadřujeme podporu běloruské opozici. Bělorusko se nachází v obdobné situaci jako Československo v listopadu roku 1989 a proto považujeme za důležité, aby tendence směřující k demokracii v této zemi pokračovaly. Odsuzujeme chování nedemokratického režimu prezidenta Lukašenka, který nepřijatelným způsobem umlčuje opozici v zemi, a to za pomoci vojenských prostředků. Děkuji za pozornost. Tak, já děkuji. Vyzývám další zastupitele, jestli si nespomněli ještě s nějakým dotazem či připomínkou. Pakliže tomu tak není, tak můžeme ukončit dnešní zastupitelstvo. A s technickou se hlásí pan zastupitel Gajdáček. Já se chci jenom zeptat, co to mělo znamenat stanovisko klubu ODS. To znamená, že to nebylo stanovisko hnutí ANO. Například. Tak, pan místostarosta Dekický ještě, prosím, v reakci. To znamená, že v diskuzi členů zastupitelstva jsme jako klub ODS vyjadřili své stanovisko. Tak, pan zastupitel Gajdáček ještě tam visí? Možná, no, já bych chtěl vyjádřit za klubka ještě, že s tím nesouhlasíme, a taky to je všechno. Děkuju. Už nic. Tak, dobrá. Takže já moc děkuju za dnešní jednání zastupitelstva. Chtěla bych připomenout, že se sejdeme příště zase v září. Přeju vám krásné prázdniny. Krásné prázdniny, ať si je užijete na dovolené, odpočinete se, a už se na vás zase těším v září. Pozor, v září už opravdu v sále pokladu. Mějte se krásně, nashledanou.